Ahoj, jestli se ti líbí moje tvorba, můžeš se stát patronem Rybománie a získáš řadu zajímavých výhod. Tuhle epizodu uvidíš a uslyšíš delší než je na YouTube, taky dřív než bude na YouTube, dopředu budeš vědět, s kem budu natáčet a můžeš hostovi položit otázku a je toho mnohem víc. Všechno to získáš na www.rybomanie.cz, kde taky najdeš e-shop. Tam si můžeš koupit třeba tuhle kšiltovku, nebo třeba tuhle pěknou mikinu, no a nebo taky rybářské potřeby. Všem stávajícím patronům moc děkuji. Kde já to tenkrát byl, jak mi tam tak krásně brali ryby? Tohle už se vám stávat nemusí. Ne s rybářskou sociální sítí Fish Surfing. Jednou ze skvělých funkcí, které na ní najdete, je totiž ta s názvem Moje místa. A jak to funguje? Kdykoliv jsem na nějakém zajímavém místě, na které nechci zapomenout, stačí otevřít mapy a místo si v ní označit. Samozřejmě tajně, tohle místo na mapě uvidím pouze já, tedy pokud ho nebudu chtít sdílet s kamarády přímo v aplikaci. Na výběr mám navíc z řady již přednastavených tlačítek, takže si můžu v mapě označit místo, kde mám pruty, místo, kde jsem zakrmil, můžu si poznačit strukturu dna nebo zajímavou překážku. Příště už stačí místo v mapách pouze najít a začít se k němu navigovat. Akorát tu rybu už tam musím chytit sám. Sponzorem podcastu je rybářská sociální síť Fish Surfing. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. No a mým dnešním hostem je Ondra Matíka, ale já si myslím, že většina z nás ho zná jako Oňu. <laughs> čau Ondro, čau, čau. Moc díky, že jsi dorazil, jsem strašně rád. Tak jako na začátek, jak teda Ondra nebo Oňa? Ale jak to Tato, mám dneska tak, používat? pro veřejnost Oňa. <laughs> pro veřejnost Oňa jo, jo. A, a soukromí Ondra, jo? No tak samozřejmě, samozřejmě. <laughs> no, dobře, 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 takže Oňa. Jo, Já jo. jsem si říkal vlastně, takhle, musíme propálit jednu věc, jo, nevím, jestli to lidi uvidí, přes, se ten, přes ten rampu, ty vole, a přes to pádlo. Oňa přijel v kasech. Máme Pár stupňů, tak dobře, dneska už je víc, dneska už je víc. Ale ty jsi říkal, že takhle chodíš teda celý rok. Já chodím takhle celý rok, ale... Počkej, takže jako, promiň, že to skáču, jako v lednu, v táboře, oňu, jako mluvní, lidi v krakě Takhle, takhle, no, takhle. <laughs> Samozřejmě to jako na nějakých vycházkách po městě není to, že jsem takhle 4 hodiny na rybách. No. A když jsme třeba po práci jezdili na ryby a bylo nasněženo, tak to byly vycházky třeba na hoďku, hoďku a půl, tak jsem v těch byl taky. To s tím jako problém nemám. Jakože hokejová půl, prostě pár stupňů, nula nad nulou. Prostě... Nula sníh, pod nulou nevadí. Aha, je, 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 tak je, <laughs> no, počkej, až bude 80. Ale co ty klouby? Ty bude, pěky. no, co já právě budu mladý otužilej, že jo? <laughs> jo takhle. Neviděl viděl z masové v mrazáku třeba, že jo? Tam moc nestárne, hodně pomalej. To je pravda. Jo, takže já budu pěkně zachovalý. toho, ty deš tímhle toho <laughs> No, takže ty asi nebudeš moc nemocnej, věk. Právě, že často, poslední dobou. <laughs> A <laughs> akorát... s čím to bude, Andro? No, já, má, já mám takový jako nešvar, že já rád ty nemoci pře, přecházím, než bych je řešil. Já Jasně. rád ten čas investuju třeba do rybařiny, víš. Takže asi to není jako ta správná cesta, ale hot. Tělo jasně, si musí jasně, jasně, No a pak mě napadla ještě druhá věc, co jsme tady říkali, než jsme to zapli, že, jsem, že jsme říkali, konečně taky nemusíš jednou řešit, jestli to natáčí, jo, jo, jo. A nebo mluví, ve taky se k tomu se všemu dostaneme, vy s Davidem Havličkem děláte velký streamy, takže ty jsi vlastně na kameru docela zvyklý. Ty jako Kamery mi problém nedělají, obecně vystupování před lidmi nikdy jako problémy nedělalo, ani Takže na škole žádná. Hej, ze, se začátku, mě, ze začátku jsem nějakou malou míval, ale vždycky mám minimální, teď už prakticky vůbec, spíš se na to jako těším, že bude nějaká změna nebo něco zajímavého a jsem, jsem se těšil obzvlášť, že se jenom jako sednu a budu vlastně obsluhovaný, což je super. <laughs> No, Andro, my jsme se vlastně naposledy viděli, já vlastně vůbec nevím, jestli si to pamatuješ. myslím si, že si to nepamatuješ stejně jako nikdo, koho jsem tam no. potkal, to byl na forfishingu. A to vím, to, to, a víš, to víš, to je, to, je. No hele, já, my jsme tam taky byli, já jsem tam natáčel rozhovor s panem Sedláčkem, byli jsme tam ve čtvrtek ráno, když se otevřeli brány, tak my jsme tam naběhli. A vlastně většina lidí, kteří tady seděli v té logičce, tak tam nějakým způsobem na tom participovali, jasne, měli tam stánky, nebo byli na stánku. A každý zareagoval, když jsem tam přišel úplně stejně. Čau, čau, pak potom. potom. <laughs> Ale... Hele, já jsem potom viděl jako fotky z té soboty neděle. Jak to jde zvládnout, prosím tě? No, je to jednoduchý. Ráno tam přijdeš, že tam nikdo není. Vyndáš těch pár věcí. No a najednou přijdou lidi a už nic nevidíš a najednou je 6 hodin. Prostě a je to za tebou. <laughs> fakt, fakt. Ale <laughs> je to... Ta výstava je strašný cvrkot. My jsme ho letos, musím říct, tam měli obrovský. Hmm. A je to... Prostě fakt to jako rozjedeš a už ho nesmí zastavit a bylo to jako, že jsem chvíli neobsluhoval i třeba tři lidi na jednou, že jsem jednomu něco vysvětloval, do toho si mě druhý odchytil, jo, něco, jednou jsem tam vytvořil hlouček z lidí, aby se povídali mezi sebou, já jsem z těch zase někoho dalšího, takže vím, že nám mi někdo psal, že jako, že to byl obrovský cvrkost a že třeba někoho mrzí, že jsme se mu tolik nepověnovali, nebo že tam nešel mezi ty lidi, ale Snažil jsem se dělat maximum pro to, abych se věnoval co nejvíce lidem, ale bohužel... Já to úplně chápu. Uh... už jsem se nemohl víc rozdělit. <laughs> Hele, uh, no, my, jak jsme tam byli s kámošem, tak aniž bych jako teda vám chtěl nějak skákat šipku do řidi, tak musím říct, že on říkal: když uh, jsme to tady tak prošli, tak jako nejhezčí stánek. Že se to měl jako nejvíce jako vymyšlený. Je, je pravda, že se to mělo jako fakt super vymyšlený vlastně ty legy. Byly všude kolem, my jste vlastně pobíhali kolem toho, to bylo hmm. jako moc chytrý. A vlastně. Uh, já jsem viděl na, na sociálních sítích mraky fotek s vámi a je mi jasný, že vy máte poměrně velkou uh, fanouškovskou základnu, takže předpokládám, že to byly samé fotky a prodávali jste Nymfine. <laughs> Hle, nějaký nějaký focení bylo, co se týče prodej gum, řekl bych, že se prodávalo skoro všechno. Hmm. Tam prostě jdou, víš to sám, že jako vláčka, něčemu se věnuješ nejvíc, něco máš v okraje, něco máš na půl. Takže ta sorta byla jako různá, fotky byly, podpisy byly, všechno v nějaké různé míře. Takže, ale hlavně to byla taková zábava, mě to strašně baví, baví jo? mě to baví fakt jako komunikovat s těma lidma, nějak s nimi sdílet zážitky, v podstatě mít možnost jim třeba poradit, tak se mi to jako celý líbí, celý ten koncept a ta na výstavě musím říct, že se jako těším. Samozřejmě taková stěná stránka těch výstav je ta příprava. Hmm. Ta Letos my vlastně, my jsme ten stánek podstatně zvětšili ale letos ta příprava byla strašná. Strašná, byli jsme v práci až do večera um, snažili jsme se prostě to připravit, co to šlo. Stejně jsme to nestihli úplně přesně tak, jak jsme <laughs> to chtěli. Nikdo, ten čtvrtek, <laughs> co si přišel, tak ten stánek nebyl hotový. Jo. Teď jsme tam museli rychle rozměstovat věci, do toho už si musel obsluhovat lidi. Takže jsme se z toho ponaučili. Příští rok to bude větší a lepší. A je tam teda ještě dřív. je <laughs> tam, je tam dřív. Zvládnu to, ještě, to ještě, jinak. Kolik dní no. dopředu třeba, jako se tam byli, jak dlouho to trvá? Hele, dopředu, dopředu na výstavu můžeš chodit, teď nevím, jestli dva nebo tři dny. Hmm. Takže ty tam vlastně musíš na valice postavit ten stánek, natahat banery, s tím ti pomáhají samozřejmě firma, která to staví, a potom tam vlastně navozit všechny ty věci, vystavit hmm, je tak, hmm, jak ty hmm, si hmm. představuješ. Samozřejmě spousta věcí probíhá nějakým odhadem, kdy my se bavíme u počítače, jak ten stánek bude velký, co kde budeme mít a na místě je to pak třeba trochu jinak, nebo došly nám háčky v jistém okamžiku na těch věcí, tak jsme scháněli háčky, kde se dalo. Jo. To jsme taky nebyli jediní. To, to no, jsme taky jo. Nebylo jak jiný. Jo, jo, taky jsem tam šel vedle nějakých nějaký jiných kluků, a ty nemáš háčky, ty vole. <laughs> no. <laughs> říkal, no. možná byste nějaký našli, ale ne ty, co potřebuješ. Jo, jo, takže, takže jako byl to boj. říkám, pro nás to bylo nový, my jsme ten stánek podstatně zvětšili. A skoro mi to přišlo, jak se to zase učit jako znova všechno. Jo, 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 jo protože jo. tam ty věci už jsme předtím měli zajetý a teď to vlastně s tou velikostí přestalo platit. A půjdete ještě dál, teda říkáš. No tak. To nás nemůže zastavit. Ne? Jo, jo, ale a takhle třeba, jako když bys si srovnal, jak do, to byl tvoj for fishing, co se byl za stánkem? Tak Hele, for fishing za stánkem, teď budu jako odhadovat, ale třeba pátý si mm -hmm. myslím, že by to a mhlo jako, mhlovoj. roste to? Je to jakoby, co se týče výšek lidí, jako co za váma chodí a takhle? Určitě, určitě jo, rostou lidi, bomba. roste i ta výstava, hmm, roste hmm. i stánek. My vlastně nebyla to jediná výstava, já jsem poprvé na výstavě byl v Olomouci, tam byla jednou. Pak se hodně jezdí ten forfishing, jezdil se trenčín na Slovensku. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli by během roku jezdíte někam jinam za lidma takhle. Jo? Když ty výstavy jsou, tak jo. Teď vlastně pro tenhle rok je pouze for fishing. Na Slovensku to nepadlo z technických důvodů, vlastně ta výstava vůbec není jinak bývalá. Bývala když se i výstava v Brně, tam jsem taky byl, teď nechci kec asi jednou nebo dvakrát. Mm -hmm. Takže něco už odježděného je, ale říkám, jakmile to zvětšíš, změníš, trochu upravíš koncept, tak se to změní všechno. Prostě vlastně jasně, <laughs> Ale říkáš, že ti to baví, takže to nebylo takový, že v neděli večer řekneš, za plek pámu, je to za mnou. <laughs> řekneš, no? si, <laughs> si to, ale je to z toho důvodu, že jsi fyzicky vyčerpaný, jsi úplně umluvený. My, když jsme vlastně s Davidem měli dolů, tak v autě bylo ticho už. Takže nemáš jako co říct. Já jako fakt vás obdivuju, protože my, já jsem nebyl byl ve čtvrtek ráno, to tam bylo pr prd proti tomu, co tam potom bylo jako vidět hmm. o tom víkendu. Hmm. A teď vy to máte non-stop vlastně od rána do večera, tři a půl dne v kuse, to jako je neskutečně víkend. Jako jo, ale <laughs> hele, když tě to jako baví, a chodí ty lidi, tak tě to nějakým způsobem, bych řekl, jako nabíjí, mm. jo, že, že to prostě Jasný. dáš a až v těch 6 hodin, kdy to skončí, tak se jako uvědomíš, jaký to byl třeba cvrkot. Jasně, to máš určitě pravdu. Ale zažil jsem jednu výstavu, to byla, bych řekl, z pohledu organizátora silně jako nepovedená, že by se nedalo vystavat nebo něco, ale nikdo tam nepřišel. Ty ten celý den stojíš a čumíš. Jako fakt nikdo? No, jako pár pět lidí, jako skoro nepřeháním, jo. Ne, ne. No, však. to bylo, to bylo jako strašně varný. A nemyslím teď k nám nastánek, jako vůbec na to Celku. výstaviště. Mm -hmm. Takže a to ti jako za ten den dokáže solidně ubít, když jako nemáš co dělat. No, jasně, A teď jasný, jako jasný. přemýšlíš, co s časem, že jo. Teď nic, nemáš jako žádnou zábavu, furt čekáš, jako jestli někdo přijde, přijde, výstaviště projdeš jednou, po druhý, po třetí, už znáš na spamě a nic, nic, nic. nic. Jasně. Tak je to skoro, bych řekl, víc ubíjecí než, než tohleto. Já si pamatuju dokonce, to, teď jsem byl na Ford a předtím, když jsem tam byl naposledy, tak se tam dokonce se něco v nějaký vaně. je to možný? Byli um, jste tam vanu a ukazovali se tam nástrahy? U nás ne, u nás ne, bylo Aquademo, byl vlastně to jako její kamion předělaný do aquárka. Takže tam byly přednášky, tam jsme tahali nástrahy a pak si myslím, že v jedněch z těch hal byl takový velký bazén. Jo, a tam jsem párkrát zavítal s nějakýma zákazníky a jim něco prezentovat, co jo, jo, potřebuje. Jo. No hele, opustme, opustme forfishing. My ještě, já teda nevím, jak moc si třeba představovat, jo? tak samozřejmě, jak jsem říkal, Teď jsme se to koneč, konec, konců potvrdili, že těch lidí vás zná opravdu mraky, ale ty si vlastně, um, jak to říct, parťák, kamarád, spolupracovník s Davidem Havličkem, děláte nástroje Je to tak. Je to tak, děláte spolu streamy, tam vlastně, myslím si, že vlastně konec konců ty streamy jsou takový hlavní věc, přes kterou tě lidi znají. Tam jsme se zase proflákli nejvíc, hlavně teda já, David už byl takový proflákli, jak předtím dost a já hlavně tam. Ty teda na mě působíš jako strašně srandista, jsi takový srandista i jako v reálu, nebo jenom jo, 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 jo? já moc neumím být vážné. <laughs> ve vážných situacích. No. A jako v kdy se to nehodí, tak mi to moc nejde. tak to je asi to je, to je ráda, to tvoje, vy má už. <laughs> Ta si zvykla naštěstí. <laughs> takže by se dalo říct, že je furt moje navzdory tomu. <laughs> ale jak jste se vůbec uh, s Davidem dali dohromady? S Davidem, ale. Uh, tak David je z tábora, takže my jsme jako na, šance na to na sebe natrefit byla poměrně velká. A první nějaký oťukávání proběhlo, když David provozoval ještě server Hitej, mm -hmm tak tam si na různých diskuzních forech, je to jak na mrku prakticky, jsi no tam jasný, já si cal, psal, pohledu, ju, no jo, jasný. Psal, jsi tam nějak psal, povídal s různýma lidma a s Davidem jsme si jaký párkrát napsali, spíš jako v rámci nějakých témat, které tam probíhaly, než jako cíleně mezi sebou. Pak jsme se potkali v rybářství, pak jsem si od něj bral pár nástrah a pak to začalo být zajímavější, vím, že vydal nějakou nástrahu a že hledá lidi, kteří by jí jako vyzkoušeli. Případně ji udělal jako nějaký promo nebo něco, jak jsem mu jako napsal, co, co by to jako mělo obnášet, nebo jak se to představuje. Mně v té době bylo, já nevím, 17, 16, nevím, odhadu, možná 18, nevím. Ale tak byl se takový lačný, jako někdo ti já nastavit za darmou. No, jasně, To bude v dobrý. Takže jsem mu jako napsal, potkali jsme se, nějak jsem No to bylo jako nenucený pro jo. On řekl prostě, Hle, tady si vem pět gům, zkus to, jestli ti to bude líbit a někam napiš, že se ti to líbilo, jo. Ne, nebylo to nic, jako musíš udělat deset fotek, i tohle, tohle. Jasně. Takže to bylo jako nenásilný a tam jsme se jako potkali a nějak jsme si od začátku sedli. Takže jsme se vždycky, když jsem za ním šel, tak jsme si v kanceláři povídali nebo něco, sdíleli nějaký zážitky a to se postupem času rozvíjelo. Mm -hmm. a jak se začali s těma streamovat? Vlastně on David možná streamoval už předtím sám, je to tak? Nebo... Uh, sám streamoval, <laughs> ale bylo to v období COVIDu, takže on streamoval sám z toho důvodu, že vlastně nikdo moc nerozuměl tomu, jestli se jako můžeme scházet, nemůžeme scházet. To byl úplně takový ten prvotní jo, jo, hardcore. Já si to pamatuju. Jo, jo, a my tam jsme začali jsme roušky. No, spolu, jasně. potom byly roušky tohle a my jsme začali natáčet půl až tři čtvrtě roku předtím, než vypuk ten COVID tak se začalo natáčet nějaký videa. Nebylo to na pravidelné bázi, ale občas se něco natočilo. Myslím, že první video, kterým se to odpálilo, byly sumce na vábničku. Mm -hmm. a tím se to nějak jako začalo a prostě jsme si řekli, že se rozjedou videa tímhle tím stylem. Občas se něco udělalo a pak vlastně přišel covid a všechny to zavřelo doma. Že? Tak jsme si říkali, jako co s tím a že by bylo fajn teda zase udělat nějaký videa. A v tu chvíli Davida napadlo, že, že by to mohl být stream, vlastně forma streamu. Mm -hmm. No, tak jsme se dohodli na nějakým dni, že se jako sejdem. David to pak zrušil, že to dá sám právě kvůli těm covidovým opatřením, protože fakt jsme tomu jako nerozuměli a teď to byl stav, kdy si nerozuměl ani té nemoci, je to vážný, není to vážný, bude to no, problém. No byla... za začátku jsme se všichni, všichni báli. splašený, že? že? všichni lockdowny, prostě venku nejezdili auta a na rušnej silnici, nemám ano. třeba rákem, když ty silnici a tu se mu chodí tam ano. a zpátky non -stop prostě ano, a jasný. nikdo by mě netrefil tím autem. Jo? <laughs> Takže nakonec se řekl, že to udělá sám, nějak se to rozjelo, já jsem byl vlastně podpora v chatu, takže jsem tam taky komunikoval s lidma a pak, když už se nějak jako pochopilo, jak to může fungovat ta nemoc nebo trochu, tak už jsme začali vlastně společně to rozvíjet. No já jsem to tady vlastně na už Davidem, že opravdu ty vaše streamy jsou podle mě neskutečně povedený, já sám jsem jich mraky viděl, přiznám se, že teda poslední dobou už ne, ale to není tím, že bych nechtěl, ale to si. Dělám tím, si že... černý <laughs> <laughs> jako, hele, já jsem nad jsem, jako Takhle ti to řeknu. Já jsem hraješ, hraješ hry a mám PlayStation třeba. No, já mám Xbox. Máš <laughs> Xbox. Hele, tak já jsem třeba, já jsem vždycky pařil PlayStation, já jsem hmm. třeba 4 5 mm. měsíců posledních nezapomněl. Mám devíti měsíční holčičku, do toho jsem rozjel tohle, spousta turbulentních věcí. Takže ten jako pasný. na vaše streamy, takže prosím tě, ten černý za zase vymaš, jo. No, malého nechám. Není, nechám, ne? <laughs> není to z tohohle důvodu, ale jako říkal jsem tady i Davidovi, že opravdu Mraky těch streamů mi spoustu dali, přitom jako třeba od 15 vláčem a stejně jsem tam z toho pochytal spoustu, mm. spoustu zajímavých věcí. Uh, jak uh, se na to díváte vy, na ten úspěch těch streamů a jak to třeba vidíte do budoucna? Jsou ještě nápady? Ale uh, začneme asi těma nápadama, protože samozřejmě nějakým způsobem dochází nebo dochází logický, nápadů jako... To... na rybách, je teoreticky jako nekonečno, jo? Mm, vždycky něco mm. z toho vyzobneš, ale co se týče takových těch hlavních highlightů, ať už nevím, jak vybírat nástrahy, barvy nástrah, velikosti no nástrah, tak to už je taky jako vyčerpaný téma, někdy na nás napadne, že ho můžeme jakoby zopaknout, dát do toho jiný pohled. Něco jsme ji zopakovali vlastně z toho období, když tam byl David sám, protože vlastně do toho můžu připojit svůj pohled, což může být pro někoho zajímavý. Dá se, my jako předpokládáme, že změníme třeba trochu téma těch streamů, možná víc hostů, možná to bude víc vody. Uvidíme, Jo, je, je nám jasný, že to jako není nekonečná série. Samozřejmě, to není nic, no. no není nic, ale s tím, že nás to baví, tak chceme to udržet asi co nejdíl. Do toho teď vstupuje třeba feeder. Jo, takže tam se zase rozjedou nějaký no. stream z tohoto hlediska. A že Nápady ještě nějaký jsou, to nejsme jako by na nule a nevaříme z vody, tam ještě nejsme. To jsem chtěl, já jsem chtěl právě říct, že třeba víš, jak můžete vzít koule kolem sebe a začít kaprařinu, prostě můžete začít vyrábět. Ale Hele, pod, pod nás by se to schovalo leco. Jako, jako pod nás jo. Ale... Hele, ty tam vlastně v těch streamech na mě působíš jako, takovej, jako taková technická podprava, jsme tady říkali, že teďka si to můžeš, že si můžeš jako odpočinout, ale třeba ne, třeba ti tady něco požádám. Jo? a ty máš nějaký jako background, jako Já jsem v nedostunovaný programátor. Aha, aha, pět let mě to nějakým způsobem živilo, když jsem se teda spíš věnoval uživatelským prostředí, než vyloženě programování, maximálně nějaký jako jednoduchý základy. A jsem docela fanda do těch technologií. Jo? Takže, takže, mě to táhne tímhle směrem a jsem poměrně vždycky jako nadšený, když se koupí něco nového do studia a teď se tam zapojím, to nefunguje samozřejmě, že jo? Ale mám už takový smýšlení, mám vlastně nedodělanou vejšku v tomhle oboru a tam ti prostě změní tu hlavu, abys nad těma věcmi přemýšlel jinak. Hmm, hmm. Já ti to zase problémy v praktickém životě, ale, ale přemýšlím nad tím trošku jinak a jde mi to tak nějak, bych řekl, v uvozovkách přirozeně, nebo mám takový najetý postupy, vypnout a zapnout, že jo, a to začne fungovat. A jelikož se v tom Uvěřím. cítím poměrně komfortně, tak to David jako nechal na mě. Není to mm -hmm. o tom, že by to David mm -hmm. nezvládnul, nebo na to neměl kapacitu, mm -hmm. zvládá to úplně stejně jako já, ale tak nějak tím, že mě ta technika zajímala a trošku k tomu tíhnu, tak přirozeně to vykrystalizovalo v tom, že já jsem ta technická část, David zase nastaví foťáky, světla tohle ale Že to máme tak na půl a už automaticky každý jede tu svou část. Mm -hmm. uh, jak vlastně vypadá dneska tvůj pracovní den? Co, co, co vlastně firmě děláš? No, my jsme jako malá firma, tak já vždycky rád říkám, když se mě někdo zeptá, co tam dělám, tak říkám, kromě vytírání podlahy všechno. Jasný. Samozřejmě realita je taková, že pár lidí tam je a byť musíme být zastupitelný, musí prostě nějaký věci umět víc lidí, tak každý si našel nějakou pozici nechci říct, že v ní je komfortní, aby mě pak nedaleko jako pro, se vrátím, ale prostě každý dělá jakoby něco a to dělá na denní bázi, takže kdybychom vzali můj režim denní, tak klasicky ráno vstanu pozdě, přijdu o půl hodiny pozdě do práce. <tějí> <tějí> Tam se teda ukážu první co vlastně. To, ne, Tak první co, tak se musí vyřizovat objednávky, takže to mám na starostě já z, z velké části. Že se jedou objednávky, to znamená, vědeš to, co ty lidi chtějí, poskládáš to do boxu a pošleš to do balírny. Takže to je moje velká náplň samozřejmě sociální sítě plus nějaký různý proma nebo nápady, mm -hmm. nebo vymyslet reklamu, jak zlepšit e-shop. Když je nějaký problém technický zase, tak to jde většinou za mnou, anebo pak ještě za člověkem, který se stará o e-shop, ale většinou to třeba tlumočím já, protože jsem schopen mu to snaž přeložit v některých případech, ne ve všech. Takže technická část plus objednávky je největší náplň dne. Samozřejmě, když když se uvolní ruce, že tam je třeba brigádní navíc, nebo se stíhají ty objednávky s náš, tak já se naopak od nich odtrhnu a jdem zase s Davidem tvořit třeba nějaký videa, nebo nový nápady, nebo si jdem něco vyzkoušet a takovýhle věci. Takže izolepa, izolepa krabice to. <laughs> v téhle části <laughs> jsem já minimálně, ale taky. A musím. Má, máš to za sebou, nebo, nebo jo, začínáš jo, kladat? Ne, říkám, musíš ne? u mě jako všechno, jo. Takže jak vypadne jeden člověk v nějaké části, no tak musí. Jít ne, jdu, já jsem viděl nějaký videa, jako, že toho nebalíte málo. jako teď už možná pomalu, ne? Přes Začíná to na tu vláčku? Jo, nebo? teď se to rozjíždí. Tak hele, blíží se pstruhová sezóna. Pravda. Takže, takže to začíná zase šílet všechno. No. Baví tě to? Baví, baví. Já naštěstí, já už od dětství jsem se tátovi hrabal v tašce a prostě třídil jsem mu splávky a pak jsem jako dělal, že jsou teda moje a ne jeho. Jo, a policajty a všechno, takže jsem se v tom vždycky hrabal. Takže teď se v tom hrabu jakoby zase ale za peníze, což, je, to, že je jako super. Jediný, kde to udělal takový mínus, tak už zanedbávám vlastně svoje rybářské věci pak doma. Už, už se jako vyblbnul přes ten den a už nemám doma tu potřebu jít třídit ty krabičky a tohle. Třídíš krabičky takhle, jo? Děla, jako, hele, já jsem k tomuhle nikdy... Jako, teda... já to třídím, třídím to z prostého důvodu, abych věděl, co u vody mám. Já jsem takový jako těžký megaloman, takže toho nosím jako fakt hodně k Tak ale kdo ne? Tady, tady všichni, co se tím mluví stejně, ty vole. Já jsem ještě neviděl <laughs> něco nic ne? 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 Někdy můžu jít spolu na ryby a tu tašku si nezvedneš. <laughs> fakt? Jo. jo, jo. jo. A pak použiješ stejně jako dvě věci, ne? Jako, jako všichni. Jasně, ale for je v tom, že nevím, který dvě, než dojdu k, k té vodě a něco začne fungovat. Takže já to tam fakt hodně a musím v tom mít pořádek, abych věděl, co jsem si přitáhl. Když jsem to jako neuklízel, třeba ty gumy, tak jsem byl na té vodě a říkám, ty bych potřeboval prostě hnědou nymfu, já ji jako nemám. Doma jsem říkal, že tam byla někde dole zapadlá, že jo. Takže já to mám krabičky mám uklízený a vlastně v sezóně uklízím vždycky, když jedem na nějakou rybářskou výpravu, tak předtím to vlastně uklidím, Moc mě to nebaví, ale jako udělám to, abych věděl co sebou vezem, Případně si to doplňu, abych to pak měl. Tak já když jsem jako koukal na spoustu těch videí, tak jsem si vždycky říkal, že já jsem jako ten David Havlíček, protože ten vždycky, no, jako, vždycky rozbal tu krabičku a tam by prostě bordel. To já se za něj stydím. Já to mám úplně jako stejně jako on. A teď jsem tady zrovna, nevím, s kým jsem to říkal, že já jsem vždycky do toho 16. června, nebo tak už samozřejmě taky začínám v hrubnu, hmm. jako říkám, že si ty země prostě vyklidím ty krabičky, všechno si to vytřídím, víš, vy, ty suchý mm, liský mm, z toho vyhážu jasne, jasne, a takhle. Jasne. Háčky vyměním, nikdy jsem to neudělal. A myslím si, že to prostě nedělám proto, že jakoby si nechci připomenout, že jakoby nemůžu ještě. Rozumíš? Je jakože mě to sere prostě. Tak to já jsem to dřív právě vždycky dělal z toho důvodu, aby ta rybařina furt probíhala. Že prostě jasně, jako jasně, přijde jasně. zima, tohle a teď co? Můžeš tím mít na rybářský videa, tak si pustíš rybářský video a k tomu chceš prostě šahat na ty věci. Nebo já to tak mám, jo, vlastně, takže jsem to při té příležitosti rozstřídil něco a říkám, teď už to tak nemám. Teď se jako v práci, už doma nepo, nepotřebuju jako pokračovat. No jasně, chápu, chápu. Uh, a teď mi úplně vypadla otázka. Jo, hele, to mě vlastně, uh, ty jsi vlastně tady o tom trošku taky promluvil, všiml jsem si toho i na Facebooku, že už jako jdete do feedru, Jo, takže jo, takže jo. i tahle věc se u vás objevila. Vlastně začalo to u nás s podzimem, se zimou. No, prostě je to jako pro tenhle rok nový, pro mm -hmm, nás. Mm -hmm. A ten feeder jsme se rozhodli otevřít z toho důvodu, že spousta vláčkařů to má tak, že začátek toho roku vlastně čeká na tu zahájenou Nevesně. a spousta z nich jde s mužkou, se splávkem nebo s feederem. Feeder je nám poměrně blízký, i nám vlastně vyhovuje, že Daiva poměrně furt je to nově, by řekl, rozjela řadu Enzone, to je vlastně celý feederový program pro ně. A my s Dayvou poměrně úzce spolupracujeme, takže to byla taková nahrávka jako na smeč. A říkám, přijde mi, že to do toho života vláčka se poměrně zapadá, tohle. Což to jakoby to nezdá, tak... ne, je to aktivní. Je to je aktivní. To, je, jo, je to aktivní, je to zábavný lov, a do toho 16. června, když se nebudeme bavit o typ střihovce, tak ten čas si myslím, že tímhle výborně zabít. A zároveň tomu částečně rozumím, ne jako na nějaký ligový úrovni, ale prostě jsem schopen si ty ryby zachytat takže jsem schopen potom i třeba těm zákazníkům nějak rozumně poradit. To je takový náš jako základ, že těm věcem musíme rozumět, aby jsme mohli nabízet. Mm -hmm, jo, mm -hmm. bez, bez toho to prostě jako nejde. Takže co bys těm lidem jako radil, nebo co bys jim říkal? Jako co si přečte v katalogu, to je super, to mohli přečíst i oni. Že jo? No je to tak, je to tak. No, ale samozřejmě... že... Takže to do sebe celý tak jako zapadlo a myslím si, že ten feeder u nás, byť se zaměřujeme hodně na vláčku, dává smysl. Hmm, já tam zase teda, musím říct, že jdu párkrát se splávkem přeským splávk, no, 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 je to možná jednodušší trochu než ten feeder. Na, vy, na vybavení určitě. <laughs> <laughs> tak, tak, tak. Vlastně my, my když jsme ještě u, u té vaší firmy, u nástrach, tak ty jsi byl tak strašně hodný, že si přinesl toho, jako bych řekl, extrémně do soukěže. A když teď tak ta... můžeme půlku odebrat, to není problém. Já si to <já si vodu, <laughs> vodu, tak je to dobrý. <laughs> ne, samozřejmě, že ne. A teď tam samozřejmě najela fotka, viděl jsem tam nějakou šotovku, mraky gum, jo, nějaký jigovky. Je tam nově i ručník, abys neměl ruce jak prase od slizu. Ručník, <laughs> jo, <laughs> výborně. A Jo, tak já myslím, že to je metr. ne, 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 to je ručník. Takže ručník, ručník, ručník šiltovka, nástrahy, džigovky. Pár Vlastně jsou tam, jsou tam, i vaše nový vlastně nástrahy na pstruhy, Jasně, jsem Tam i novinky, to je zase novinka. Nový barvy. Takovou takže... ochutnávku jsem s toho udělal. Připravil jsem vlastně dva takové pitlíčky. Jeden je pstruhově zaměřený a druhý je spíš standardovo, štikově zaměřený. Takže vlastně. zase obrovská soutěž, stejně jako tady byl David. takže samozřejmě děkuju za, za, výherce, <laughs> za výherce. Myslím si, že je zatraceně, uh, zatraceně o co hrát. No to doufám. No, <laughs> jako, to jako jednoznačně. No a hele, Ondro, my se můžeme. Uh, Oňo. Oh, promiň, promiň. už to zaznamenal jo? jo? Ne, ne. My se můžeme trošičku jako posunout samozřejmě k té rybařině. Hmm. Konečně jsme rybomány, ne, že by tohle jako nebylo o rybařině, to s tím samozřejmě už se souvisí. A říkal jsem si, že s tebou si probrat jednu takovou věc, která tady vůbec nezazněla. Zimou úplně strach, abych věděl, jak mám odpovědět. <laughs> 82 <80 laughs> na 6. <šestou>. No? <laughs> to, to, ty jako programátor musíš vědět, ne? ne, ne to jsou jedničky a nuly, že? Nic ti nemůže. <laughs> to je fakt. Ne. Uh, chtěl jsem uh, o Vláč z kajaku. Mm -hmm. Protože to je věc, která tady opravdu vůbec neprobrala, byl, vůbec nezazněla. Bylo tady mraky lidí, který vláčí z logie, k tomu mm -hmm. se ještě dostaneme, mm -hmm. to je dneska hodně populární. Jasně. Ale vlastně i ve finále ta vláčka z toho kajaku je strašně zajímavá. Uh, jak dlouho to děláte, nebo pověste něco malinko o tom způsobu? Ale vláčka z kajaku, my jsme vlastně do toho naběhli, když se David stal ambasadorem Gumotexu pro Halibuta, což je vlastně nafukovací kajak. Tak s tímto rozběh David a my jsme se vlastně jako kamarádi okolo postupně na to nabalovali, protože jsme zjistili, že to je jako super, že to je zábava a je to fajn. A kdybych nějak vypíchnout hlavní rozdíl oproti lodi a co mě jako na tom baví nejvíc, že ty, co máš jako, co rybáš, to většinou bývá jako osobnost, má nějaké jako myšlenky, chtěl by proházet něco nějak z nějakého směru a tak dále. Což ti je loď, kde jsou tři lidi, vlastně neumožňuje. Tam se musíte jako dohodnout, jak budete chytat, musíte nějaký kompromisy vymyslet, nebo je chvíli brano. se bude chytat tak, chvíli tak. Na tom kajaku jste vlastně všichni spolu, ale každý to rybaření provozuje tak, jak si představuje sám. Což si myslím, že je takový jako obrovský dar toho kajaku. Mm -hmm. jo? A můžete si ty kajaky srazit k sobě, házet před sebe a máš vlastně si úplně stejně jak na lodi. A nebo se prostě rozpojíte a jeden pojede nahoru, druhý dolů, sejdete se, nevím, za půl hodiny, za hodinu, nebo kousek od sebe, nebo jeden bude chytat zleva, druhý zprava. Těch možností je strašně moc, což ta loď prostě nedává. To je pravda, to je pravda. No. Že jste vlastně na logi, nemusíte mít tři logi s motorem, to je, to blbost, jste spolu a každý, každý no. soběstačná jednotka. Samozřejmě je to i násobně jednodušší na, transport, zvláště na fukovací kajaky, já nevím, já mám v autě falešnou podlahu, jako, jako kufr do roviny mám udělaný, aby se tam dalo spát, no. pod tím já nevím, 10 čísel na vejšku jako prostoru a já tam ten kajak složím normálně. Fakt. No, tak ho jako rozložíš, tak ho tam na rozvalíš. Chycej. Takže i když jdem, nevím, na rodinu dovolenou někam kempovat a mám úplně normální kufr, tak kajek se stejně vejde. Tak <laughs> <laughs> náhodou. nikdy nevíš. Nikdy bys kolem nějaký pěkný no. revírku, jasně. Fakt to, jo, až to. Jo, to. se dá, fakt se to dá rozložit, buď to dáš. No ale pusou asi nefouká. No to ne, to ne. <laughs> Takže ještě nějaký kompresůrek? Jo, kompaněso... já jsem opustil i tu pumpu, a už jdu jenom kompresorem. Stejně sebou tahám vlastně echolot, takže mám baterku, na tu baterku cvaknu ten kompresor, a mi to celý nafoukne a jdu na vodu. Hmm. Hele, jaký by si třeba řekl, jsou... protože takhle, ještě, co se týče té tý vláčky z kajaku, tak hmm. podle mě ještě pár let dozadu to tu nebylo. Nebo já jsem to aspoň neviděl, neřeknu, že někde v zahraničí, ale Jakože bych třeba před pěti lety úplně zaznamenával jako nějaký zásadní vláčení z kajaku. Ale bylo to, okolo nás jo? byli kluci, kteří z těch kajaků chytali, i ty nám vlastně dávali někteří jako první moudra, Fakt? jaký pádlo, jak dlouhý tohle. Pak jsme si, jak do toho člověk nastoupí, tak to potom vidí nějaký věci sám, co mu překáží, co mu nepřekáží, co mu vyhovuje. Nějaký kajaky se chovají nějak, nějaký zase jinak, jo, plastový líp drží směr, ty naše nafukovací se snaží mm. otáčej na místě. Takže postupem času si to všechno ošaháš a, a tak jako rybařina tady byla už předtím, možná to nebylo. rybařina, pro... to je oficiální. <laughs> no, může se to tak vyjmenovat. <laughs> a takže to tu jako všechno bylo, možná ne tak ve velkém, ale když jsme párkrát jeli třeba na nějaký straské tak tam byla spousta lidí, Fakt? spíš se o nich třeba tolik neví, hmm. nebo něco takového. Mm -hmm, mm -hmm. Samozřejmě Nějaký nárůst tam je, ale ten nárůst si myslím, že je i v té přívlači nějakým způsobem, no tak. takže to je takový jako ruku v ruce, bych řekl. Máš pravdu, máš pravdu, určitě. Tak jako, určitě to tady bylo, ale já, možná já jsem to jenom neviděl. Tak je to poměrně populární. Ve finále stejně, jak ty si teďka sám zmínil, jako kompletní vláčka. Hmm. Čemu přikládáš ten důvod takovýmu, tak bych řekl, že vláčka je číslo jedna. Vnímáš to tak? Ono možná, to je kýžký pro nás tak vím, já nevím, jak bych to jako vyhodnotil, protože vlastně já mám vláčkackou bublinu že, na sociálních tak, sítích. Tak, jo? Tak, Takže tak, já jako tak nemám to říct, no. pohled do jiných disciplín. Jako myslím si, že pár let zpátky největší boom měl feeder. No, to je jo? pravda. Je to tak, no. Vše, sedm let zpátky jsem si ten feeder byl jako úplně na vrcholu, ale zároveň nedokážu už třeba říct k dnešní hodně, že by to opadlo. Jo. Co se týče kaprařiny, tam je furt mrak lidí, furt něco vymýšle, něco jiného, takže tam si myslím, že to je jako obrovský. A ta vláčka to spíš jenom tak dohnala. Myslím si, že nějakým způsobem, třeba i z časových důvodů, že ty lidi jsou zatížený hodně prací a přece vláčka, když to zjednoduším, tak si dáš ty dvě nástrahy do kapsy, doběhneš řece, si tam čtvrt hodiny, půl hodiny, hodinou, mm. hodinu, hodinu a půl, podle toho, jak máš čas, vyčistíš si hlavu, chytíš dvě nějaký čudly a spokojený domů. Takže možná, možná, to pracovní vytížení dnešní doby, možná mm. ten tlak těch sociálních mm. sítí, možná všechno, co se děje okolo, tlačí ty lidi k tomu, aby vypadli ven a ta vláčka se k tomu nabízí. U feedru musí říct krám věcí, teď tam rozmícháš krmení, chytáš až já chytám až za hodinu, já jsem takový jako, ty přípravy mi trvají díl, někdo je schopen chytat za 15 minut, ale furt je tam ta příprava. No S vláčákem podobná je tomu maximálně mužka a plavaná, a to zase nikdy nebyly tak populární věci, jako třeba ta přívlač, bych řekl. To, to je pravda. Takže prostě ta šance vyběhnout kodě a na chvilku si rychle ne? zachytat. Jo, jo, bomba. Já, já s tou souhlasím, je to pravda. To mě jako nikdy možná napadlo, ale fakt, že ta rychlost dnešní doby a ta potřeba zkracovat prostě tu dobu těch, jak říkáš, příprav hmm. a využít hmm. ten čas maximálně, ty přívlači dost jako nahrává. Jo. To je pravda. Já si myslím, že třeba v dnešní době těch znalostí je víc o tej přívlači. A spousta začátečníků se dřív dostane k prvním rybám, tak je to osloví. No tak díky vám. Taky trošku. <laughs> no ne, tak jako určitě si myslím, že je jako začínajícím uh, ty vaše streamy opravdu jako můžu hodně ukázat. Máme takový ohlasy, že, že to těm lidem pomáhá. Máme i ohlasy, že někdo vzdal vláčku před 20 lety a díky nám, že zahlí ve videa ho to zase oslovilo, dostal na to chuť a vrátil jo? se k tomu. Jo, jo, určitě. Takže asi částečně to těm lidem pomáhá v tom nakčí. Ne, jako určitě, já jsem třeba jako do té doby nepoužil Stingry, takže jsem třeba, když jsem viděl to první video, tak hmm. jsem to začal používat a jako taky jo, nebyl jsem začátečník, takže je určitě je je. Jo. Hele, když se vrátíme zpátky k těm kajakům, no. uh, jaký by si řekl, že jsou výhody nevýhody oproti Billy boatu? Oproti Billy Ale tam je to strašně snadný. Půl dne se necacháš po pás ve vodě, <laughs> což jako v létě dobrý, ale jakýkoliv jako roční období velký špatný. To je první výhoda. S tím Billy se někam dostat dál, řekněme kilometr a více. Už je za a časově náročný, někdy i fyzicky v nějakých podmínkách. Snadno tě rozhází nějaký vlny nebo něco. Takže trošku i v obouvy, dá se říct? Dá se říct, jo, tak samozřejmě je to i na tom kajaku ve finále se rozfouká hodně. Můžeš si vzít mnohem víc vybavení na ten kajak, a když bys chtěl jako super jako byli both, jako pěkný, dobře stavěný, nadat na něj držáky na pruty, na tašky a tohle, aby si z toho vzal hodně, To už to není moc levnější než ten kajak. Ne? Mm. Já jsem se chtěl právě zeptat, jako co takový kajak vyjde, já se přiznám, že vůbec nevím. Ale jelikož doba je zlá, tak ty ceny strašně vystřelují, <laughs> zvlášť teda toho nafukováku, tam je to teď nějakých 36 tisíc, mm -hmm. což je teda dobrá petelice, ale třeba plastový kajaky od 20 tisíc vejš si myslím, že... Nevím, jestli by byly nějaký levnější, zase takový super přehled v tom nemá. Ale... Rozumím. V tom plastu teda, jakoby, jasně, předpokládám nějaká možná větší stabilita, ale samozřejmě ta, ten transport zatraceně je složitější. Ale že? ta stabilita to úplně není pravda, to je o konstrukci té lodi. <laughs> já, já se teď na taky potom vyprávět. Tak, takže, takže je to o tom, jak je ta loď konstruována. Ty vlastně čím vímáš širší, čím více dotýká vlastně dnem té vody, tím je to celý stabilnější. Jo, takže to je jenom o tom, jak se ten kajak navrhne. Ale takový základní rozdíl je, že plastový kajak má standardně kýl a drží líp směr. Takže vlastně potřebuješ méně energie na to, aby si dojel větší vzdálenost. Kapu. Ten nafukovací, mnohem rychleji zdriftuje po vodě a mnohem snáš se jako, já říkám, že se otočíš na pěti koruně s ním, což s tím plastovým jde strašně složitě, mm -hmm. takže když třeba chytáme sandáty na vertikál, tak tam to oceníš hodně, protože pádlo je často jednou rukou, často se potřebuješ otočit, vrátí o metr něco, to takový jako poměrně dost precizní chytání a tam může každá manévrovatelnost tako znát. Mm -hmm. Jak? Tak je jenom jako do proč jsem se tady jako do... no. <laughs> přibyl byli, zasmál, jo, co se týče stability a plastových kajaků. To když to bylo loni, před loni jsem byl s tou mojí <coughs> dneska ženou v Chorvatsku a půjčili jsme si tam na, bl... na... na pláži kajak no. jo, pro dva lidi. Jo, jo, jo. A prostě, že pojedeme na takový jako ostrov, ne? tak tam jedeme, pádlujeme, krásně to šlo a tak jakoby... Postupem času to šlo tak jako hůř a hůř. Vždycky jsem se jen takhle jako malinko Malinko jsem se takhle naklonil a to, už jsem skoro šel do vody. Yeah. Říkám, ty vole, že by vlny, no nevím, tak mi to jako nedocházelo. Tak jsem tam dojel a nechali jsme to a vlezli jsme takhle na ten břeh a nechali jsme ten kajak jakoby u vody. Hmm. <coughs> jakoby ve vody. Yeah, yeah, yeah. Po dvou hodinách, že popláváme zpátky na tu pláž. Hele, tak jsem tam jako naset, tak jsem tam naset, okamžitě ve vody. Říkám, do prdele. <laughs> To je nějaký divný ty vole, ale teď byly už začaly my hmm. tak nás hmm. rozmrdávalo takhle o ty tehdy, ty, tak ty věci tam plavaly, batoh ve vodě, manželka úplně, a my <hvad> to dostane, prostě. Hele, no a samozřejmě ten kajak měl ze spodu gíru, takže to byl že vody, takže byl <Notes> vody. V ten moment, to asi si možná nevím, <laughs> jestli to si to někdy zažil, to, to je jenom to kýžíšky pod centimetr na jednu stranu a deš. No, prostě. se ta voda, jak je to táhne. Přesně tak, ta voda se tam jenom přelije a nazdá. Prostě. Ty krávo, hele, já, já nevím, jak jsem to dokázal, jsem v podu záchovy, jsem ho vyrval nahoru, nevím, jak jsem to udělal, protože ten měl 1000 kilo, ty mm. jsem z něj tu vodu a jak jsem prostě, já jako nesnáším mořskou hloubku, ne, prostě no, pod sebou no. to modrý, ne, a já jsem to musel přec a tak jsem věděl, že to nabírá tu vodu, jaký říkám, <laughs> takhle rychle nikdo nejel, já jel jak svine, no samozřejmě v půlce jsme se stejně udělali, ty vole, takže, no. Takže to jsem chtěl jako takovou vsuvku o lehně stability a plastových kek. Jenom předpokládám, že to byl tvůj nápad a manželka ti moc poděkovala. Poděkovala mi, poděkovala mi. <laughs> To bylo fakt jako bomba. A pak jsem tam přijel, ne, a říkám tím, co mi to pro nás, říkám tomu, a díru, ne, ty vole, my jsme vypadali, když prostě jsme ztroskotali oh. za tohle mokrý všechno, ty vole. A ono, jo, vy jste si vzali tenhle, ten byl tady na straně, to já jsem mi říkala, jako tady stranu, <laughs> že má díru, říkám moc díky ty vole, tak to bylo boží. Takže tohle je moje zkušenost s kákem, ale hrozně se mi líbí to, to chytání s káku. Já bych třeba do byl tu nešel, vlastně hmm. ze stejného důvodu, proč ty jsem jako tady trochu naznačil, že já prostě nemám rád tu hloubku pod sebou. Jo. jo by prostě jo. nebyl tyhle příjemný, tam vražím ty nohy. Ty To je zajímavé, má jako... dost lidí. Já to neznám, ale znám dost lidí jako okolo, které Takže to vadí. Takže nejsem nejma, ne, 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 jo? ne. nic nevidíš, Hm? Jako já nechci, aby sumík mi tam jako vokusoval. No, já vím, že by se to nestalo, ale stejně ty voleno. Takže prostě upřednostňoval by si kajek před, před tou velenou. Jednoznačně. Ten velebou asi jediný, co tak prostě je zase to skladnost. Ale tak si mi úplně zabil teda tím nafukovacím to skladnost. Ale že je ta skladnost jako částečně jo, a taky jsem viděl jako velký velebouty, který o moc líp jako nesložíš než ten jo, kajak. Jo. Ale říkám za mě. Byli když tak sezóní prostě v létě, se cachtáš jako ve vodě, že ti je jako o něco líp. Jinak na tom nic lepšího nevidím, maximálně, že by za to byl nějaký zapálený fanoušek, ale co se týče skladnosti toho nafukovacího kajaku, ten je, jestli nekecám, tak ve 100 litrovém vaku, ty ho do něj sroluješ, ještě částečně sroluješ ten vak, že já jsem, vlastně když jsem se ho pořídil, tak jsem ještě bydlel v paneláku u rodičů, měl jsem malý pokýčakou nudli a za postelí jsem měl hozený ten vak a ten kajak tam byl normálně se mnou. Jo? No, jo, jo, takže jo. Když, když jeden do Švédska a vozíme jich šest, bez problémů. Ten nafukovací si nevatočíš, Kdyby se, nebo jo, Ale dřív, dalo by se? Dřív musel bys ho držet a jet s ním celou dobu. Jinak tě dřív vysadí, než se stihne otočit. Mm -hmm. jo, že kdyby se schytnul za bok a prostě zarval za to, že si odhodla to v podstatě otočit, nebo <laughs> zkusit to. to dostal křeč do ruky nepustil by tě to, tak bys ho jako otočil, ale je to hodně náročné, všechno, co jsme zkoušeli, tak tě ten kajak vysadí dřív, než se otočí. Fakt? Hmm. Fakt. Hele, uh, jaký vybavení do kajaku? Jsou to, má jako krátký pro ty, nebo jak? Je to... Před pár lety bych měl jasnou odpověď, teď spíš jako odpovím, že to je hodně o osobním vkusu, mm -hmm. protože samozřejmě obecně na loď nebo na jak se doporučují kratší pruty, jo, oni jsou trošku citlivější, řekněme, snáš se s nima, manipuluje, je to lepší na podebírání těch ryb u kajaků, ale spousta lidí je navykle na dlouhý pruty a jsou kluci, kteří si vozí třeba i 3 pak toho zase využívají ten 3 metrový nebo ten další prut obecně, ti umožňuje líp manipulovat s tou nástrahu na větší vzdálenost. Takže ty, když máš kratší pruty, tak bys vlastně ideálně neměl být línej do si blíž k těm místům. Mm -hmm. Když máš další pruty, tak je dokážeš bombardovat z větší vzdálenosti. Ani ne z toho důvodu, že bys tam dohodil, ale že jsi schopen s tím líp manipulovat. Vím, že někteří to třeba využívali v travinách, že dokázali tu nástrahu snáš přizvednout. to. Nebo i ten propad ve finále probíhá trošičku jinak. Takže obecný pravidlo říká jako kratší, ale když ti to nesedí, tak to nezná, že musíš mít krátké pruty. Jasně, jasně. Jo. Hele, a, a pádlo, nebo takový ty, já jsem viděl, že jsou takový ty šlapací, Jo, jo, jo. Hele, my všichni máme pádlo, protože to na ten, na ten náš nafukovací nejde dát. Šlapací jsou zajímavý v tom, že překonat větší vzdálenosti je asi snaží v nějakých situacích. A samozřejmě dá se, pro mi třeba, když na ten vertikál, prostě musíš jít tím pálem. Když fouká lehce proti sobě, ty to asi musíš kompenzovat. Pokud je pomalu, že se ti to jako tempo vyhovuje, tak nemusíš. Nebo mění směr, což ten šlapák ti jako v tomhle ohledu usnadňuje, že máš třeba chvíli volný v obě ruce. Zase to má nějaký jako komplikovanější věci, že jedeš třeba do travy, do leknínu, jo, mm -hmm. tak někdy se to jako zamotává. Zase jsou jako různý systémy, nějaké lepší, horší tohle. Takže záleží, co máš. Takže řekl bych, že když chceš to jako víc najezdit, tak ten šlapák asi není špatná cesta. Jo. Mm. Ono je trochu blbý, tak si tak jako říkám, co se týče všeobecně jakých kajků, že není v Čechách, bych řekl, jako moc revíru, kde s kým jezdit, Že prostě přece jenom jako těch revíru, kde můžeš chytat z lodi, není zase tak moc. Veď. Ale tak tady na jihu jsme v pohodě. Tam můžeš skoro do každý louže až na pár výjimek. Samozřejmě nejvíc si stěžují asi kluci z Moravy. Tam mají nevím, dvě, tři přehrady, něco takového, jako skoro nikam nemůžou, hmm, hmm. ale jinak na tom kajaku můžeš i tady na Lužnici, na Vltavu, v podstatě jediná nežárka ti to neumožňuje, co si tady tak vybavuju, na přehrady s tím můžeš taky bez problémů, na tom kajaku, na tom našem nafukovacím, který není jako super dělaný na to, abys na tom najezdil nějak hodně, tady jsme třeba ve Švédsku, bylo pár dnů, kdy jsme byli schopni najezdit třeba 20 km za ten den. To je dost. Není to málo, ale jako deto. to. to už ne? Ručičky, ne? No. <laughs> musíš musí si tam už jako poznáš, jestli máš nějaký trochu styl napádlování nebo ne. <laughs> tam, začneš rychle trpět, když, když to jako aspoň trochu nevíš. Jo, je to jako trochu o stylu? Je to pádlování, aby se netrpěl, je hodně jako o stylu. Fakt? On se to tahá vlastně jako hodně zádama, pomáháš si nohama, aby se jako přitáčel když to budeš rukama, tak nevydržíš moc dlouho. Hmm. Já jsem koukal, že vy dokonce jako logicky, abyste nějak ovládali ten kajak, tak jako jednou rukou pádlo, druhou rukou prut, to už nepřekáží ti to pádlo? Trochu jo, jo ale je. s tím se musíš jako smířit, že, že tak to je. Je to náročný na zápěstí zase tohleto a nejde to dělat zase v úplně velkým větru. Nejvíc to vydrží jako David, to já už to radši vzdávám házen házím třeba driftovací kotvu, že, že mě to jenom táhne pomalu a nadjíždím si než abych s tím větrem jako půl dne zápolil a pak si chladil závěstí. <laughs> <laughs> Hele, a to, jsem si vždycky říkal, jako neplaší to třeba ryby, když chytáš ten vertikál, seš nad tou rybou? Hele, moc, moc ne. Rozhodně bych řekl, že to je lepší než loď. Už třeba z toho důvodu, že jako gumoje, že ještě něco spadne, nebo něco to zašustí, to není taková rána, byť tam máš dřevěnou podlahu, takže už to jako vyloženě klepne do ní, tak to. Ale řekl bych, že těm rybám to tolik nevadí, stali jsme ryby třeba i dva metry pod lodí nebo něco takového. Ale třeba na ty sumíky zase je to dobrý. Nebo aspoň tady byl třeba Kuba Holubec a ten říkal, že prostě třeba právě i takový jako šlapání v té lodi jako může toho sumce aktivovat. Může, já bych řekl, že ho může i vypnout, když na to přijde. Jo, záleží asi na jakém revíru budeš, jak, bude boje jako ochytaný. A chci ho vypnout, tak jsem si říkal, jak vypnout si jo, já už jsem to no patul. ne, že, že, prostě je to jak s louštěma, když naběhneš do řeky a začneš dělat vlny do břehu, tak se ti může stát, že si nezachytáš. Když tam přijdeš opatrně potichu, jak je může vymlasknout, nevím, 10, 15 to je, uh -huh, ale třeba uh -huh, nějaký. jo. Uh -huh, uh -huh. A záleží, jak ten den ta ryba má náladu, jak je opatrná, jak je zkoušená na tom revíru, co se tam děje v průběhu, dne a tak dále. Uh -huh, že uh -huh. vždycky ten efekt, ať už je jako v té přívači nebo u těch ryb jakýkoliv, tak může být jak pozitivní, tak negativní. Jasný, jasný. No hele, a on jo, ty to máš jak z logie, nebo z jakýkoliv plavidla nebo ze břehu? Jak ti to baví, zvláště? Hele teď poslední roky asi víc stíhnu k tomu břehu. Fakt? Hmm. Tak víš, já jsem čekal naopak, že mi to řekneš. No, tak my jsme docela něco odjezdili na tom kajaku a teď víc jako z toho břehu, že to je takový jednodušší na tu přípravu. Míň věcí, tohle, teď většinou teda mám v autě všechno, včetně toho kajaku, ale <laughs> jsem takový jako rychlejší, jsem dřív u té vody, zvlášť co se jedná nějakého chytání po práci nebo tohle, kde je méně toho času, tak je pro mě komfortnější jít na ten břeh. Samozřejmě já jsem takový člověk, co má rád jako změnu. Buď se učit něco nového, anebo změnu. Takže my jsme předtím odjezdili 5-6 let, let intenzivně, bych řekl, docela v kajaku. Mm -hmm. A teď přišla ta fáze takový té změny. A není to jako jenom o tom mít jako ze břehu, ale začneš chodit na revíry, kde se může třeba jenom ze břehu, jo, jak jsme tady zmiňovali. Takže vlastně naštěvuješ i nový revíry a už je tam zase to učení, který místa najít, tohle, jak je chytat, jak se tam ta ryba chová. Takže teď jsem ve fázi změny a spíš tíhnu k tomu břehu zase. K tomu břehu. Hmm. Hele, já jsem se ti teďka chtěl zeptat, tak jsi říkal, kolik toho táhneš k té Kolik máš jako třeba prutů, Jo? A pak jsem si říkal, ty jsi úplně v prdeli, protože prostě ty jsi v tom celý den, jo. Teďka jako nevím... <laughs> jako ne, ani o tom nechci odpovídat, ale jak to máte zdavě, nevím, nějakou vejplatu, jako odnášíš si tomu nějaký peníze, nebo jenom věc? Jo, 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 jo. jo. <laughs> za, za, tam jako nenecháš všechno, za, Začátky byly těžší takový. <laughs> už máš všechno, takže už to ne. Ne, je. to ne, to ne, ale jak samozřejmě, co se týče to, toho, tohohle, jaký je problém, že si všechno vlastně můžeš ošahat. A tak takže, to není, to je jako dobrý zase, že jo? No jako dobrý to je z hlediska výběru, <laughs> ale, ale to je z hlediska toho, že se velice rychle zabraluješ takže z tohohle úhlu pohledu to je to horší. Samozřejmě my teď máme možnost, jak jsem říkal, že spolupracujeme nějakým způsobem s Daivou, tak oni jsou schopni nám ty věci zapůjčit. Takže já napíšu, nevím, jedeme do Španělska, půjčte mi tenhle, tenhle, ten průd a buď mám třeba půjčený, nevím, na půl roku, na rok, anebo třeba na tu dovolenou. Jo? A ono to úzce souvisí s tím, jak jsem říkal, chceme prodávat nebo ukazovat zákazníkům věci, kterým rozumíme a který známe. A to bez toho, aby si to vlastně nevzal, k moc dobře nejde. No jasně. A takhle jsme to představili dajvě a oni řekli, že se jim to líbí, že tomu rozumí a podporují nás v tom, aby jsme Naš to mohli nejlepší. <laughs> Já že bych vícem taky nám jo, pánu, jo, jo. Půjčí pár Takže není to jako, jak dneska se říká, placená spolupráce a podobně, ale prostě nám umožňují. Nějakým způsobem do toho jejich sortimentu pronikat s náš, než jenom z katalogu. Ne, nebo tak to, zní, to, to zní skvěle, jako jestli ti někdo no. půjčí pro ty. Takže, takže je to vyloženě tak, že pro ty, který chci a musím je mít, tak ty si koupím, nebo na a věci, které si chci vyzkoušet, abych se s nima seznámil, anebo si teda potom půjčím, když se s tím seznámím nějak blíž a líbí se mi to, tak nám půjčou a pak případně se můžu zase odkoupit. Dobře, tak já se tam, kolik máš prutů doma? <laughs> jako mých vlastních. <laughs> jako vláčáků, když se budeme řekněme, řekně 15, ke 20, něco takového. Tak to, to není zase tak, kastr... to zase tak, vysoký je, čísl... to, no. je to, víc než já, ale, ale není to zase tak šílený. No. no, a je to i dost z toho důvodu, že se spoustu věcí můžeme půjčit. Mm -hmm. No jako, teď bych se tě jako zeptal, nevím, jestli to není taký kontraproduktivní jestli vlastně budeš chtít na to odpovědět prostě ta dajva na ty pruty a na vějáky, stačí ti to kompletně nebo prostě třeba tam jako máš i něco jiného, nebo je to blbá otázka Hele, stačí mi to kompletně, je tam je řek, aktuálně taková jako jedna mezírka kterou bychom chtěli nějak zaplnit, ale zase to řešíme s nima, mm -hmm. Pro ten sortiment, který se nabízí tady, je nějaký a v zemích okolo se nabízí zase různě jinak vybraný. Takže jde s tím třeba k dnešnímu dni trošku pracovat nějakým způsobem. Samozřejmě není to, že za měsíc zdaiva předělá celý katalog a vypadá tak, jak mi řekneme. Ale v podstatě mi tam skoro nic nechybí. Říkám, teďkon aktuálně bych se mi líbilo jeden produkt, kdyby se tam objevil. Ale zase je to taková specialita, kterou by <laughs> ne, ne, to není, to není, že mi ho jako vyrobí, to je, že ten prut, <laughs> ne, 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 ten prut jako reálně existuje, jo, jenom teď aktuálně jsou třeba v Itálii, jak jsme se o tom I takhle, bavili, že by bylo fajn možná zkusit, je sem dovíz, bošahat je a třeba řekne, že by pro český trh byli zajímavý mm -hmm. a mohlo by se to sem přitáhnout. Ale je to celý jako teoretická úroveň, protože jsme se o tom jako bavili ve stylu, že jako Možná jo, ale je to korporát. Ani oni sami to nemají tak jako jedno, No tak to je jo. jasný, to je jasný. Takže nechybí mi tam prakticky nic, co se týče na Vůbec nic. Tam je to jako kompletka uprutů. Říkám, teď se vybavím. Jako jsou jeden jeden jediný, který bych si dokázal představit, že v tom sortimentu není takový, jak bych si představoval, ale. Jeden, no. Z tisíce prutů, tak to není tak hrozný. <laughs> ne, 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 ne. <laughs> já víš, já jsem si teďka představoval, jak by se jako v uh, japo, japonských znaků jako psal to Onya, víš, jo. že by to bylo jako možná to zahustit to náhodou. <laughs> to Japonce, co to v té reklamě ví, říká, prut to by bylo no, dobrý no, náhodou, to z no, japonsky. No. Myslím si, že by se mě nebyly nadšený. <laughs> <laughs> Hele, uh, ta tvoje vláčka, jak, ti to baví nejvíc? Protože samozřejmě přívlač, to je, to je docela široký pojem. Kdyby si musel jít na nějaký konkrétní revír a chytat nějakým konkrétním způsobem, jak je to baví nejvíc? Ale tohle jsou na mě vždycky takový jako zrádný otázky, protože jak jsem říkal, já nerad skončím jako u jedné věci, u jednoho stereotypu. Mě to pak jako díky tomu v té rybařině tlačí dopředu, zkoušet nové věci a tohle. Takže Kdybych mohl třeba aspoň sezóně to rozdělit, tak řekněme, že přes to léto, kdy to chytání dravců je jako i náročnější, ty ryby nejsou tolik ochotný, tak dost mě baví ulko. Samozřejmě hodně mě baví pstruhovka, to vlastně na to ulko navazuje plyně. S podzimem zimou rádu na sandáty, prostě propadem a tak to je vlastně na těch vašich sociálních sítích widget, takže no, je tak. umíte. No to nevím, ale, <laughs> já myslím, ale tak, něco občas chytíme. <laughs> tak jestli ty řekneš, že to nevím, tak to já nevím, co já ten. No, ale určitě to jde líp, to <laughs> ti garantuju. Jo, jo, myslíš, no, že jo? To je jednoznačně. Ty chytáte nádherný ryby. Ale jsou prostě tady v republice borci, který chytají líp, chytají větší, chytají hezčí. Jde to líp, prostě, vždycky to Máš jde to líp. takhle před sebou, že by si chtěl mít větší víc a to? Jako, máš uh, takhle v té rybařině? Nebo? Já moc nejsem na ty velké ryby. Ne, jako, že kdybych si jako pochoval v roce 90 centáta, že bych plakal, že po velká ryba. No, to ne... Máš ji 90. -tů? Ne, žež, mare, vůbec, vůbec. Ale nevěnuju se těm rybám tak, abych se snažil o velkou rybu. A já se vždycky snažím si zachytat hezky. Jasně. To je takový ten ultimátní cíl, z toho vlastně vychází i v létě to úelko, jo, byť by se dali chytat větší nástroje nebo zkoušet to jinak. Takže já to mám tak, že si chci jako zachytat. Někdy to mám tak, že si chci zachytat cestou, kterou si vymyslím, nebo jenom si zachytat. Jo. Je to různý, záleží, co si nastavím v hlavě, ale často nějaká cesta je pro mě cíl. Takže rozhodnout se na nějakým revíru, že to rozklíču, jak se tam chytají sandáti, aby se dali chytat, jo, nebo že ten den si zachytám sandáty, nebo že na nějakou montáž něco zachytám, jo? nebo jdeme na voku. Prostě mám rád jakoby, ty cíle mm -hmm. toho a, a rád, rád, si koušíš, zachytám. A rád zkoušíš nové věci. Tak jsem si vzpomínal totiž na takový nějaký tvůj systém z těch obratlí. A to dokonce jsem nějak se začal komerčně prodávat. Už, už to prodávám, ten vynález, A to, trv, takhle pak vzniklo? Trvalo trv to několik let. Ale jako není to, že jsem to celý vymyslel já, samozřejmě jsem to okoukal v zahraničí. Ale v podstatě jsem to chytal, když to viděl David a kluci v okolo, tak to začalo si ťukali na čelo a ty si blázen a to nehybil, vypadá ne. hrozně no, a se. tak dále. No ale já jsem to chytal prostě roky a furt a furt a furt a ty ryby jsem chytal, že jo a geniální na tom systémku, že jako absolutně nesmrtelný. No Ten už se žere jenom stromy na nic. jo. <laughs> Takže a to je potom jako sakra znát, když třeba, nevím, vyrazíme je do toho Švédska nebo něco, a že ten systém jak se nekrutí, neníčí, furt je stejný, extrémně jednoduchý na vymění trojháčků nebo nějakého doladění. Tak to prostě začalo bavit i kluky a dotáhli jsme to tak daleko, že jsme ho vlastně chtěli nabízet i ostatním, protože byl i o to zájem vlastně dřív, než jsme to vůbec nějakým způsobem prodávali. Bylo to teda dost náročný, než se to dalo dohromady a nakonec to dobře dopadlo. No jako já, když jsem to poprvé viděl, já si nevím, že se kdykoliv načelo, protože já bych prostě řekl, že ty to tam musí překážet. Ale asi ne, no. Asi taky jestli si chytal a chytáš, tak ne, no. Hele, já to mám ve spojení s velkými nástrahama mm. a tam si myslím, že takovéhle ty věci, které různým způsobem gazí siluetu nebo tam nepatří, tak ta tolerance je mnohem větší než u nějaký pěti, sedmi, 8 cm nástrahy. Mm -hmm. Jo, takže proto si myslím, že to tam nevadí. A druhá věc je, že ten systém, je hlavně vyvinutý na štiku, nebo aspoň v mých očích, samozřejmě to snese sumce nebo další takové herby, ale vyvíjel jsem ho s tím, aby šel použít na štiky. A ta štika je takový poměrně agresivní a trochu hloupej tvor, bych řekl. No tak jasně. Jo, že, že, ty její agresivní půdy jsou taky silnější než ostatní ostatních <laughs> tak a, o, tom žádná, a, o tom žádná, a, vadí to ještě o tom jí. A, tak jako kolikrát nám vzala jedna se tam máš kika třikrát pod nohama, no. to po čtvrtý dobrala. No, že? No, takže. To, je, to je jako klasika. Dokonce jsem viděl jednou, uh, samozřejmě bylo to myslím z Ruska, kde samozřejmě na nějaký mězer, jaký prase. Vzali mrkev, jí byla pěkně oranžová, seřízli ji, jí, narval jí takhle, propíchí takhle drátem, hmm? na, vokoval, kytil štiky jak suíně tyho na mrkev, prostě. Jo, jako tak ta štíka. oranžová je dobrá barva, že? No to tak těží, co, dá to takhle. Jako, jednoznačně. A tak jako já myslím, že vaše nejpopulárnější je růžová, ne? Hele, to by bylo, teď jsme se posunuli, no. Jo, jo, jo. jo. jo teď, tak jako za mě, za mě teďka top topka, já asi nejíc ta oranžová. Já jsem všude viděl furt růžovky. Jo, jeden bo, čas to byl ale teď si myslím, že jeden z největších hitů, aspoň za mě, je oranžová. A co se týče jakoby i u zákazníků a tohle, tak nejvíc frčí vlastně fluozelená, oranžová a signálně žlutá. Teď se jako velice jsou žádaný a musím říct, že ta i skvěle funguje u té vody. Není to jenom jako o tom, že, že je poptávka, ale i to skvěle funguje. Mm -hmm. No hele, tak jako to úplně naprosto koresponduje i jako s mýma preferencema. Já dokonce jako dlouhodobě ve vláčce prostě preferuju fakt jako křiklavý barvy. Já hmm. nevím, já jsem jako asi je to hloupost, jo? Ale prostě já k nástrahám vždycky věřil nejvíc. Já jsem i třeba u woblerů nikdy úplně moc neměl rád, nebo u gum mm -hmm. uh, prostě přírodní barvy, ty vole. Já prostě mám rád ty křiklady, já věřím tomu, že to že dravce je třeba vydráží. U mě se to zase tohle jako vyvíjelo, protože jsem měl, fakt jsem měl rok a všechno mu být křiklavý. přišla druhá sezóna, všechno muselo být přírodní, nechápal jsem, jak můžu chytat na křiklavý, jo. jsem se mi to v té hlavě lámalo jo? a ty takový bych řekl poslední dvě sezóny zase hodně tíhnu k těm křiklavým věcem, mm -hmm. mě trochu zblbnul i Tomáš, vlastně kolega z práce, se kterým chodím hodně na ryby, tak ten je právě jako hodně v těch křiklavých věcech a samozřejmě chodíme spolu, vokukujeme od sebe, co komu bere. A řekl bych, jako, co se týče toho si jako jak jsem říkal, co nejvíce zachytat, nebo co nejlíp, nebo co nejčastěji, tak si myslím, že ty křiklavé barvy tomu nahrávají víc než ty přírodní. Byť, že jo, že jo. byť budou dny, kdy ty přírodní to jako rozdrtí, to je jasný, ale těch dnů bude procentuálně méně, si myslím, než u těch křiklavých věcí. Mm -hmm. A ono taky potom jako otázka, jestli, jestli si to pamatuju správně, ono samozřejmě logicky, s čím než hloup, tak ta ryba vlastně přestává vidět barvy. Protože tam vlastně dopadá světlo. Ne ryba, ale ty barvy se vytrácí. Nebo tak, přesně tak. Takže vlastně, když chytáš na nějakých, já plácnu jako 8 metrů, tak už to asi jedno, ne, co tam dáš. Ale jedno to není, protože byť ta barva bledne, tak do toho hážou vidle různé věci, jako fosforeskující barvy. Pak třeba UV barvy, to je vlastně to UV -čkový záření se probojovává tou vodou snáš, Takže ty barvy některé se dokážou i rozářit víc v těch hloubkách. Hmm, dokážou se vlastně zvýraznit. Takže je to jako různý, jo, mm -hmm. ale někdy třeba ten kontrast můžeš dostat s nějakou černou nástrahou, řekněme, v té hloubce, nebo pak máš třeba glitry v těch nástrahách, tak ty jsi nemění své vlastnosti s hloubkou, že jo, jakmile tam aspoň stopovým šetla, tak to jsou malý zrcátka, který to jako odráží takže těch proměných je jako víc, než jenom, že by se ti ztratila barva. No víš, to jsou všechno pro mě novinky, takhle sofistikovaně. Jsem nad tím taky nikdy nemřeme jít na což no. šlupu, ty vole, a chytám. A no já musíš, to, musíš zkoušet, no. No, é, jako, já to řeknu znovu, a to říkám v každém podcastu, jsem taky rybář kochač, Prostě já mám ty vole. Ale jako ještě, když jsme u těch barev, tak eh, nedávno jsem byl s tím klukem na rybách a je, až zvláštní, jak fakt každý třeba i v rámci té přívlače věří trošku něco jinému, protože on na takovou v Průhlednou logicky, a tam prostě všechno bylo takový, uh, jo, prostě hnědý, Jasně. šedý, bílý, a moje krabička by ti vypadala, to je To bylo žlutý <laughs> ty vole, všechno, říkám, já to prostě fakt mám rád. Ale ono to bude asi i dost, myslím, tím, jaký revíry navštěvuješ nejčastěji, protože reálně můžeš chodit na revíry, kde tam bude 80% lidí pálit něco barevného tak je dost dobrá šance, že budeš vyhrávat na ty přírodní věci. Nebo čistá voda, kalná voda, jo? Jasný, to jsou zase všechno jasný. věci, které mění ty pravidla potom u, u, té vody. A záleží na tom. Takže i to, co já jsem tady říkal, že tohle jsou nějaký topky, tak ve finále někdo to poslouchá, si může ťukat na čelo a bude si ťukat na čelo oprávněně, protože v jeho podmínkách to funguje prostě jinak. Já si myslím, že to je skoro ještě jinak. O já si myslím, že nejvíc funguje to, čem věříš. Samozřejmě. To je faktor, který prostě je. Kto to byla naše oblíbená hláška, za kterou se nám lidi smáli, ale my jsme vždycky říkali, důležité je tomu věřit. No jasně. A to tak je. Protože to sundáš jinak hned, když tomu nevěříš. Je to tak. A nemáš šanci chytit, je to, chytět, je to tako, přesně to. tak. Máme to všichni, jako. Takže ta důvěra samozřejmě v ty nástroje. Já tam dávám hnědý černý věci, po pěti hodech to sundávám a proto říkám, že na ně... Ne... Jo, no, jo, no, já jo, no, jo, no. jo, rozumím, že. My naštěstí tam máme výhodu, že často chodíme společně na ty ryby tak to můžeme i třeba nějakým způsobem porovnávat mezi sebou. Když jde člověk sám, tak je to jako těžký. Hmm. Jo, to prostě, když bude fandit rotačkám a 80% času tam budou rotačky, tak logicky jeho nejlepší nástrah bude rotačka a bude Jasně. říkat, že na ty gumy nemůže nic chytit, ale ono když nasadí jenom situaci, kdy mu ta rotačka jako nemaká, a ještě třeba s tou gumou neumí pracovat, nebo to chytá jako tu rotačku. Nemůže <laughs> to, ta guma porazit. Prostě. prostě. To, to je blbý no. Potom, no. Ale zase všímej si, jak je to vlastně krásný. Víš, že každý jako opravdu i v tak vlastně úzkoprofilový jako je přívat, si stejně každý jo, najde jo. tu svoji cestu a, a to je krásné. Ty jsi teď říkal, že chodíš s někým, že vidíš vlastně, jak to dělá. Chodíš rád takhle s někým, nebo radši sám? Zásadně s někým. Fakt? Ale Až jako takhle? Tak zásadně, že jsem schopen mít nula vycházek za rok sám. Až takhle? Úplně do extrému. Mě to samotného skoro nebaví. Ty jsi blázen, mm. to napak. Já mám nula vycházek s někým. No, tak. To já prostě musím furt s Já jo. se tím ty jako rád povídám a sdílím ty zážitky. Povídáš? No furt, co tam směm. Mám na s tobou Ale my se u té vody kolikrát tak řechtáme, že nám pak třeba zákazníci volají do práce potom, že něco vybírali a že nás slyšeli prostě někde tamhle u, u, řeky přes celou řeku širokou a věděli, že jsme tam my a řechtáme celou dobu. <laughs> No tak s vámi nejdu. já, no, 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 no. <laughs> já se tam musím připlazit, ty vole, no, no. a slyšet jenom ptáčky a ještě mění vody. No, no. Já, ale když jsme se tady teď ještě povídali, tak mi napadla ještě jedna taková otázka, na kterou bych se rád zeptal. My přece jenom jist, k tomu se taky dostaneme, jezdíte všude možně za rybama, jakoby velkýma rybama. Uh, velká ryba a speciálně velká štika, je to o velký nástraze? Uh, obecně ne. Obecně ne, ale Fakt? záleží, jestli se bavíme o tom jí chytit, anebo jí cíleně chytit. Je to takový jako zásadní rozdíl. Cíleně chytit. Cíleně chytit si myslím, že by o větších nástrahách mělo být. Ta štika poměrně dobře reaguje na větší sousta, ale strašně velký štích se chytlo, nevím, třeba přichytání vokouunů na 7-10 centimetrový nástrahy. Jo. Takže proto říkám, věnovat se tomu cíleně, tak ty vlastně ani do toho nechceš chytat ty vokouny na tyhle ryby. Takže už jenom tím, že to zvětšíš, tak to selektuješ a zaměřuješ už třeba víc k té hmm, rybě. Hmm, Byť hmm. zase bude období, kdy bude spousta malého potěru, ta štěka se bude zaměřovat na ten potěr a když tam budeš hrovat 20 gumu, můžeš být v klidu prohrávající. Mm, jo. Mm, mm. A že z obecného hlediska a přicílený lovu bych řekl, že ano, ale není to nutně pravidlo, mm. jako všechno v rybařině. Já jsem jako mockrát v různých videích nebo článcích nebo od různých lidí četl jako nebojte se zvětšit, mm -hmm. já se musím přiznat, že jsem se k tomu ještě úplně nedostal, že prostě dá tam fakt jako nabít tam nějakou tu 25 cm, 20 cm gumu jako mi <gum> nejde, protože asi jako ty si taky rád zachytám a ono mm -hmm. samozřejmě mm -hmm. si moc nezachytáš. Jo, u mě je ta štika teda jedna jediná taková jako výjimka, kde se snažím jít povětší, tady mi to teda nejde, ale… Otevřeně se tomu věnu třeba dvakrát za rok, takže ty šance nejsou velký, když se tomu nevěnuješ. No, Spíš potom třeba v tom zahraničí to zkouším mnohem víc. Ale uh, u nás v našich podmínkách to zvětšení si myslím, že je fajn z toho růru, že přesně jako ty spousta lidí se toho bojí. A tím pádem, když jdeš na ochytaný místa, mm -hmm, kde ty mm, štiky mm. prostě to znají nějakou tu standardní velikost 10-12 cm, řekněme, no, jeský, jeský. tak ty tím zvětšením začneš vlastně nabízet něco, co neznají nebo znají strašně málo. A to může být jako zásadní game changer a už jsem to jako ve své rybářské kariéře zažil jako hodněkrát. I, I jsem zažil situaci, kdy šel přede mnou ušli dva, dva, vláčkaři, prochytali ty samé místa, který já jsem chtěl chytat. Byl jsem prostě hol poslední v řadě, který přišel k vodě. Neudělali ani šťouch já jsem po nich sklidil 8 štik a bylo to jen o tom, že oni fakt největší nástraha byla okolo 9 cm, já jsem chytal 14 cm. Neděje se to jako denně furt, ne, ale nezumím. ty situace reálně jsou to to a reálně rukama, to funguje. To bude rukama. <laughs> to, to si, <laughs> jsem, že ne. I ne. to bylo jako v době, když jsem nebyl zase tak šikovný rybář, ale prostě stačila <laughs> taková změna aby to zafungovalo. Uhum, uhum. Ty vole, no zase ty vole. Tak jsem se chtěl něco zeptat, to je úplně zásadního, a mi to vypadlo. Já doufám, že nejsi ze mě v rozpacích. Ne, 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 Spíš jsem možná unavený, víš, ta devítiměsíční holčička vydává dává za Tak nám rostou zubky, takže, mm -hmm. takže já. a to se ti pak dobře bude stát na ryby, ne, když budeš furt Jo, to ano, no, ano. Tak, tak zatím víš. nevstávám, zatím no, ale, ale to, jsem mě si ta, to jsem si taky říkal. To <laughs> jsem si taky říkal. Ne, ale jako já nesnáším stávat hodně brzo, kromě toho na ryby. To jsem schopný. Já ani na ryby. Vystřel. Jo, fakt, nejde to? Vůbec. Vylekili. Já ráno, já se tomu vyhybám jak čert kříži. Já prakticky na zahájenou jsem na čtvrté úvody a pak už ideálně nikdy. <laughs> až takhle. No, já to jako Fun. to stávání jako nemusím. Sky, David ten je ze mě nešťastný, vždycky ráno chce stávat, být tam včas tohle a říkám, ne, stejně to bude brát až později. Naštěstí se mi to i daří, že to bude pozdějc, <laughs> Takže mám většinou nabito já má. Tak to já mám opačný zkušenosti, teda já, já, tam musím být na rozední, jinak mi to sere. A většinou to má bych řekl, no. řek, že jako to jde nejlíp. Jako to. A pak už to jako v létě 10 hodin na režimu, protože se o Když se budeme v létě, tak jo, tam je to takový jasný, že že buď ten soumrak, nebo to svítání jsou takový top časy, byť zase bude záleží jako na revíru, jo. Ale řekněme obecně, že jo, ale pak si myslím, takový ten pozdní podzim, zima, si myslím, že už to není takový ta game jinýho, changer, jo. To něco jiného. Já jsem dokonce, hele, za svůj život mluvil s několika lidma, kteří mě přesvědčovali o tom, že v létě je. je na nejlepší čas poledne. Tyvo. Slyšel jsi to někdy? Slyšel jsem to i o sandátech. Mně to říct, A... to tam se. Prostě. Jako nějaký pěkný ryby se přes ten oběd chytí. Jestli je to takový množství, anebo je to tím, že si to dobře zapamatuje, že 12 hodin, to je jako, že nejvíc ryb bere pod <laughs> rátama, že jo. To vnímám no, jako si... podobně, jo. Takže jako chytat se dá, to J jsem neslyšel. Tak. To, to jsem neslyšel nikdy? Ne. Nejlepší místa jsou vždycky pod drátem a to kamkoliv jdeš a dráty vedou na vodou, tak všichni říkají, tam je to nejlepší. Vak. No, ale to je prostě podle mě jenom tím, že to místo jako poznají, jo? Že? no, že jasně, no. A jako čím to kdo vysvětluje jak nějakým napětím, jako no, jasně, no, jako... že to přitahuje ryby a bla, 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 jo? Prostě ne, podle no. mě to je tím, že to místo prostě poznáš dobře, jo. <laughs> <laughs> takže, vždy to jist. přisuzuju jako doskem poledním rybám. Samozřejmě někdy se třeba vyplatí jako vydržet, ale v tom létě je to kolikrát očistec ve 30 stupních. A jak jsem říkal, v tom letě jdu hodně u Elko a tam se dá zase úplně komfortně zachytat celý den. Je I nezači. nějaký rozumnější ryby. Určitě, jo. určitě. Jo, ten tloušky to veme kdykoliv. To je jo, Třeba ale i chytné štiky, candáty, jo, okunky nějaký, jo. Fakt hmm. na to vyblbnutí hmm. za mě ideální. Hmm. Hmm. No, Andro, pojďme zase se malinko posunout. <rý> uh, malinko zase jakoby v úzovkách zpátky k tomu kajaku, ale spíš jsem se chtěl zeptat na to. Ono všeobecně, toho se určitě všímáme oba, je čím dál populárnější vlastně lov z plavidla. Hmm. Jo, to je tak, takový, bych řekl, jako ještě v rámci té přívlače, takový highlight, asi že... to vidíš častěji, no. Hodně se to teďka objevuje, možná z té Ameriky, nebo takhle tam to asi hodně, nevím, to je jedno, ale každopádně tady to tak jede. Je něco takového třeba tě jako láká, nebo máš něco takového za sebou? Jako, vy přece jenom hodně chytáte z logie, no. tak jako lákalo by tě třeba soutěžit v tom, nebo... Hele, ty soutěže, aspoň v tom podání, kterým je tady, mě to moc jako neláká. Mm -mm. Často jak ty si říkal, zase, když jsi jako soutěž, jo, tak chceš mít nějaké jako soutěžní podmínky. Většinou tyhle ty závody začínají pozdě, jo, takže nestihneš ten rozbřes, kdyby si lupnul prostě dvě bodované ryby a pak se tam můžeš plácat. Někdy je to zvláštně bodované, že se bodují ryby, který vůbec jako nemá význam chytat a vlastně na, na nějaké přední příčky tě vystřelí náhoda, jako extrémní. Jasně, budou tam jeden, dva borci, kteří to zvládají cíleně, mm -hmm. ale prostě ze 60 lidí na té vodě ta náhoda se do toho strašně zamíchá, takže tak, jak jsou zatím tady organizovaný, tak mě z toho nic jako nezlákalo, co by bylo zajímavého. Prakticky jako vůbec. Takže jste nikdy jako s Davidem prostě třeba neuvažovali, že byste udělali posádku na straně CZ a jeli tady nějakou logniligu, ty věci jako ne? Úplně, úplně ne, ono to jako souvisí s tou prací, že jako. Jasně, jasně. Radši to věnujeme někam jinám a ve finále Prostě ty, když jdeš na ty závody, tak ti někdo vybere vodu, čas, místo, podmínky a já tam můžu o týden později, můžu jít kam chci, v kolik hodin chci a chytat si kde chci. Jakoby, jo. Jasně, jasně. Takže můžu jeden týden místo závodu využít kreativně a druhý týden na ryby využít tak, jak já mám představu. Takže jako ze spousty faktorů, který v tom jsou, mě to nějak jako neláká. Mm -hmm. Ani ta ve finále, řekněme, ty zahraniční formáty nějak jako Zatím ne. ne, ne, ne ty holandský a tyhle ty, třeba, ty třeba, ale jsou jako švédský nějaký jako zajímavý formáty, ale není to tak, že bych nad tím každý den přemýšlel, hmm. že bych tam chtěl. Neříkám, že to nikdy neskusíme, nikdy neříkej nikdy, ale aktuálně ten stav je takový, že vůbec tu myšlenku na to nemám. Ne? ne. Já si asi říkám, že jako když člověk vidí ty vaše fotky, takže byste na to už měli docela dost, nebo určitě máte dávno dost zkušeností na to zachytat, víš, jakože že by to mohlo být třeba i úspěšný. No nějaké zkušenosti tam jsou, samozřejmě chytání v těch závodech je vždycky jako jiná disciplína. Mm. Jo? A to, ať jdeš na, jakou, na jakýkoliv rybářský závody, tak to, že ty si na ten rybník sedneš sám a nějak tam zachytáš, a když bys si to porovnal s tím žebříčkem, že bys byl první, tak v těch závodech pravděpodobně první nebudeš. Protože se ty podmínky jako dramaticky změní, no, někdo ti ty místa vykouží, někdo ti něco rozplaší, někde si druhý, třetí, čtvrtý, pátý, musíš si to nějak strategicky rozvrhnout, jak budeš chytat, to se ti může pokazit. Jo. Hmm. Zase těch proměných je v tom tak moc, že stabilně vyhrávají ty, kteří to mají v té hlavě. Jo? Hmm. Takže, stabilně, jo, že někdo hraje nějaký jasný. závod, to může být o náhodě, ale prostě, když někdo desetkrát byl za sebou první, no, tak to musí umět. Mm -hmm, mm -hmm. Takže nemáš jakoby, úplně třeba tu rybařinu spojenou s tím závodím, s takým závodním duchem, protože se dělo tady přede mnou už hodně lidí, kteří vlastně víc chtějí závodit než rybařit. Jo, tak to ne. Já jako soutěživý typ jsem, ale mě stačí, já jak vlastně furt s někým chodím k té vodě, tak, tak, tak vlastně tak jsou jsou kdo chytí <laughs> víc ryb, jo. Takže, takže takhle to je. A vlastně jediný závody, kterým se hodně v úvozovkách teda věnuju, tak jsou jako duháci na rybníku, ale je to s tím, že vlastně dvakrát za rok jdeme do Estrabic. Je to závod, který sponzorujeme a máme tam vlastně možnost si i zachytat. Takže tam se dvakrát za rok zúčastním a vlastně v rámci toho závodního nadšení mi to stačí bohatě. Jo, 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 jo. <laughs> Hele, uh, on your, uh, já si myslím, já jako by nechci pořád mluvit o Davidovi, na druhou no. stranu dva jste takový jako parkáci, jako jsem říkal dvojka, že ono to jo, úplně nejde. Jo. David určitě patří mezi, řekněme, nějaký tři, čtyři nejznámější určitě rybáře v Čechách a streamuje to spolu, s takový hodně propojený, jak moc poznávají lidi takhle úvody nebo ve městě. Hodně, víš? No, někdy mě to až překvapuje, musím říct. Jako, když jedeš u té vody nebo nasedáš na kajak, tam jde někdo vláče, tak se normálně jako pozdravíte jako rybáři a pak už se budu těšit na stream. Jo, jo. Já si myslím, <laughs> že musí být hodně, Relativně docela, jo. Čekal bych, že to bude méně častěj. Nevím třeba, jestli fakt. je to tím, že hodně lidí je tady na jihu, který nás jako poznají. Nevím, ale jako... Pozná nás dost vláčka, Já si myslím, no. že ty streamy jako jsou hodně populární, že jako hodně, hodně lidí vás, vás nějakým způsobem, no, no, no. No, no. Já začal si někdy jako něco, jako negativního s kým byl spojený? No, negativního strašně záleží vlastně z jakého úhlu pohledu se na to jako podíváš. Jo. Může to být negativní z toho, že ty lidi mě poznají a vidějí třeba na jakých místech chytám. Tak vlastně jako by ty místa tímhle tím, byť to jako nechci dělat, tak je nepřímo můžu třeba propálit. Ta je jedna z těch věcí. Druhá z těch věcí, kamarád říká, že učit lidi chytat ryby je blbost že prostě nějakým způsobem to asi bude i škodit těm rybám, na druhou stranu to jsem si já se vždycky no, no. snažím jako argumentovat tím, nebo my se snažíme, aspoň teda doufám, že to tak působí, protože se reálně snažíme ty lidi naučit, jak se chovat ty ryby, co jí jako škodí, takový ty největší chyby, aby se jim vyvarovali. I třeba máme Facebookovou skupinu, kde prostě nepíšeme, hele, ty si debil, válíš ryby v písku, ale napíšeme mu, hele, prostě do písku ji nedávají, proto, proto, proto a radši třeba ploš na podběrák nebo něco. Snažíme se to jako, jako, lidskou cestou dělat a myslím si, že spoustu lidí jsme právě jako naučili se chovat ty rybě slušně. Ona spousta lidí to dělá jako omylem, že neví, že to je jako problém, jo? že mm, vidí, mm, že ta ryba odplavala, mm. je to v pohodě. Ono to za dva, tři dny už není v pohodě. Jo? Mm -hmm. takže, no, jeský, takže si myslím, že jsme víc přispěli, než ubrali. Ne, tak jak už no, to je nebo úplně doufám jestli, v to. Ne, tak takhle, jsem to, jsem to ani nemyslel. Já jsem to spíš myslel tak, že prostě, jestli se dá mluvit o popularitě v uvozovkách, no, jasný, v, ale to je jedno, řekněme, když to tak nazveme, tak samozřejmě vždycky to má dvě strany. Tak jestli ti třeba stalo víš, že někde, jako si byl u vody, někdo někdo naopak, jako tak strašně hejtil. Jo, nebo jako ty jsi jako... hrozný kretán, no, ne, to ne, to se vždycky ne, děje někde v pozadí na internetu. Já ani osobně moc těch hejtů nemám a většinou nějakých těch různých, řekněme, názorů, tak se ke mně skoro ani nedostalo. <laughs> takže to já, ne. jsem právě, já jsem právě zahlít, jestli si to správně pamatuju, že někde vás někdo sledoval jenom dronem? Nebo je to... Jo, jo, jo. To jo, něco takového bylo, se dávalo No, ale to není jako z toho důvodu, že bychom byli nějak víc vidět a tohle a to jsou takový žabomyší války jo, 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 jo. na pozadí. Chápu, chápu. OK, hele, Oňo, uh, uděláme ještě jeden posun, no. který s tebou chci probrat. Uh, vy hodně s Davidem, nebo nejen s Davidem, ale samozřejmě takhle s dalšíma kámošima, no, no. jezdíte po světě. Po Evropě, můžeme Po Evropě, dobře, <laughs> jsme <laughs> tak daleko. Já jsem taky, <laughs> že tak přes taky, trošku <laughs> třeba cuknu zpátky, protože tady se byli lidi, co opravdu no, no. po světě. Ale na nádherný místa rozhodně. Uh, docela často teda jsem zjistil, než jsme sem přišli, že teda český Zní se myslel, že jsi mě nastavil. Teď to trošku zimě tak zimě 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 <laughs> A uh, Přes se vrátili ze Španělska. Je to tak, buda, je jak to tak. bylo. Ale trochu zima na to, že jsme byli na jihu Španělska. Samozřejmě díval jsem se v pondělí, kolik je tam stupňů, tam bylo 27, tak nám tam mrzlo. Jako mrzlo? Mrzlo, jako mrzlo. Ráno omrzá loď, klouzala, jak prostě jízdeš bruslit. A tam je jakoby hlavní problém v té oblasti, kde chytáme, tak vlastně stačí slabý větřík, nějaký lehký opar z mraků nebo něco a už se dělá rychle jako zima. Takže když je bez bezvětří, slunečný den, chytáš v tričku v teplákách, jakmile trochu fouká, tak jdeš prakticky do zimního obleku. Mm -hmm. tak... Teploty je strašně obrovské a my jsme teď kontrefili období, kdy nám prakticky foukalo furt různou intenzitou. Takže do trička jsem se, se tam slíknul jednou asi na hodinu a pak už ta zima byla jako moc, moc velká do toho většina ryb brala právě ráno při rozbřesku, a večer při soumraku. Zimou, takže, že jo. takže to byly ty zemější. samozřejmě poslední den když jsme odjížděli 18 stupňů přes den. <laughs> tak, to, tak, to je jasný, ty vole, tak to je jasný, Takže jako na tu loktu toho musíš tahat, tam asi takhle, tam asi s kajakama nejezdíte, vík, Ne, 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 tam je i nějaký problém, já teda tomuhle přesně nerozumím. Takže jenom řeknu informace, co jedna paní povídala, ale pokud, to, pokud je to aspoň částečně pravda, tak ty bys tu loď registrovat, já by měl registrační číslo a pokud ji odvezeš takhle od někud z cizin, tak bys ji měl i vydezinfikovat. Ale není to jako, že co jsem pochopil, že ji umáš ty, ale musíš ji někam asi jako vzít. A tam ti dají jako razítko, že to je v Je takhle ten kajak? Jako? Všechno. Cokoliv Abyš to něco nezavlak, že jo? Takže, takže ale říkám, informace to jsou jedna paní povídala, nevím, jaká je skutečnost. Nicméně třeba ty lodě tam re, jako reálně registrovaný jsou, mají jako nalepený v vozovkách SPZ. -ky. A... Tak to konec konců u nás taky, že jo? Musíš no. mít správně. Jasně, by... jasně, A další věc je, že tam jezdíme po přehradě. Dalo by se to odchytat s tím kákem, ale už když dostaneš jako mlsnou, že bys zacestoval, tak už je to takový zdlouhavější. No, no jo. to je jasný, to je jasný. No a co se povedlo? Co bylo, se to, povedlo? bylo to úspěšný, nebo teda spíš méně? Hele, bylo to slabší než minulý rok. Tam no, jsme to si myslím rozděl, rozdrtili jako ve velkým, to jako v kempu nás koukali, co chytáme za čísla. Letos jsme se drželi, uh, nám aspoň v kempu řekli, že jako i průměrný úlov, je 10 ryb za den. Jo. Tak to se nám dařilo až na pár výjimek, vlastně každý den, být nad tím kousek 13, <laughs> 11, 15 ryb ale bylo to jako podstatně méně než ty roky předchozí, tam největší číslo bylo 52 centátů za den. Ty bláho. Tři lidi v lodi teda, jo. Ty bláho. Teď jsme taky byli tři v lodi a nejvíc jsme měli fakt asi 15 centátů za den. V čem to bylo lepší, tak se chytali větší ryby. Jo? Hmm, takže vlastně minulý rok jsme dali dvě nebo tři sedmdesátky, teď jsme jich dali asi deset. Mm -hmm. jako 70 plus nebo vím. Jasně, jasně. Hele, nachytá na takovýhle vodě každý, nebo to tak úplně neplatí? No, Jo, myslím si, že jo. Samozřejmě neříkám, že každý každý den. To už zase musíš aspoň trošku něco umět, nějaký základy, ale nachytá tam prakticky každý. My jsme dělali nějaký podvodní záběry a máme jeden záběr, kdy je tam, myslím, sedm sandátů na jednom místě. Takže, v jaký hloubce? Hele, tohle jsme byli asi na pěti metrech plus minus. A tam je tak čistá voda, že si viděl tou kamerou, to vidíš takhle do pěti metrů? No, já jsem měl kameru přivázanou na šňůře, já jsem ho spouštěl dolů s Ty jsi spustil, spustil takhle. No, ale viditelnost byla nějaký 2-3 metry v té vodě. Uhum, uhum, uhum. Možná víc, chvíle má. Záleželo, tam se různě mísila voda. Takže jako ryb je tam mrak. Sedm sandálů. Jo, ale samozřejmě můžeš přijet, vybereš blbý místa, tam ty sandáty neuvidíš, no tam uvidíš jednoho, dva, tři. No a můžeš být zase jako Rozumím. prohrávající, jo? to problém není. Takže jako řekněme, každý asi ne, ale ty šance tam jsou velký v rámci třeba toho týdenního pobytu, abys něco chytil. Mm -hmm, mm -hmm. No. Ale tam jako bez echolotu asi si jako neškrtáš na takovýhle místě. Ale jo, jo? si, nesmíš... <laughs> je tam, tam je třeba velký problém, na tu přehradu, kam jezdíme my, tak je hodně zarostlá, tam vlastně to jsou zaplavený ale buď oliv, nebo nějaký ovocných stromů a tohle. Aha. Doslova to jako ale, když si představíš prostě alej, tak, tak to... Takže vásky, tako, jako to asi je problém. Hodně, hodně, ale Ahoj. samozřejmě jsou v tom ty ryby, jo. Takže kdo se nebojí trhat, nebo ovládá techniky, nevím, použít třeba osetový háček nebo něco, aby trhal míň, tak těch ryb chytí víc, kdo to prostě bude v obloukem a bude chytat nějakou planinu, aby neutrh, tak samozřejmě pokud nebude nějaký důvod, aby se tam ty ryby držely, tak zase může být druhý. Jo. Mm -hmm. A ty to pouštíš teda jako do toho, nebo to chytáš nad kým? Nad do kým po do Do toho. Do toho, do toho. <laughs> ne, tak musíš jako blízko k tomu, samozřejmě ne, Taky jsem hodil přes strom kolikrát, jo. Ten se je háček, kde protáhnout. Samozřejmě musíš si to představit, nesmíš na to koukat, jak na košatou jabloň, ale už zůstanou vlastně jenom ty silné větve, jak už je to dlouhodobě zatopený, jo. Ale fu, furt se v tom dá trhat jako Tři šličný. náhozy, tři utržení, úplně v pohodě. Až tady. takhle? Jo, bez problémů. Takže furt vážíš jako debil, ty vole. No, já jsem... jako prase, zima a ty furt vážíš. Ale minulý rok, minulý rok jsem byl na to takový víc odvážný, méně mi to vadilo i v rámci toho, že to bralo a jenom v návazcovce jsem tam nechal asi 80 metrů. Jenom v návazcovce. Uh. <laughs> Ale letos jsem byl připravenější, vzal <laughs> jsem si ovseťáky a tohle a už to nebylo tak horký. Jo? No, Hodně, my jsme teda i víc času strávili vertikálem, protože byl úspěšnější než ten odhos tenhle ten rok. Ale prostě, když se správně přizpůsobíš těm podmínkám, tak to chytat jde. Hmm. Hmm. Hele, víc ryb, kým offsetovým háčkem nebo ne, při tom záseku? Uh, jo, je to samozřejmě, prostě offsetový háček samozřejmě záleží, něco něco jak bys to jako doladil, jo, ale prostě ten hrot je skrytej. To znamená, že ty při tom záseku ten hrot musíš tej držce nějakým způsobem odhalit aby se to zapíchlo teprve do té ryby, no. může ti do toho vlízku z té gumy, už to jako by ne, ta ryba to nemusí vymáčknout a podobně. Takže ta úspěšnost nižší musí bejt, hmm. to je daný. Pak jsou různý faktory, které v tom hrajou roli, jako třeba žravost těch ryb. Když prostě zhotnou celou 15 cm nástrachu, tak ta šance na zásyknutí je mnohem větší, než když to chytají za konečky. Jo. Chápu. Takže zase záleží třeba i na té agresivitě ryb, jak si úspěšný, ale obecně je to horší. Uhum, uhum, uhum. Uh, co sumci? Povedli se nějaký? Sumci byli, vlastně jediný, kdo dostal sumce do lodi, jsem byl já. A David jednoho velkého urval. Jo? Hmm, David ne, nerad mění uzlíky, nerad převazuje a za přách kobilu, že jo? Vymotali jsme se ze stromu, říká, dobrý, dobrý, teď teď už by to mohlo jako jít, a říká, no ten uzlík mám asi ještě z rolíka z minulého roku, tak se do něj jako opíral, chtěl jako pro větší ryba, ona by tě dokázala tahat i dvě hodiny a pak už jako, jako na nachcípnutí, takže ji musíš dát trochu pokouřit i s jemnějším vybavením, byť byl relativně připravený, měl jsem nější návazec, všechno, ale uzlík to nevydržel. Tvě, já jak poslouchám, tak já jsem Že... jako ten David, ty vole, <laughs> ve všem, ty vole, ale jako... Já se jako. ty uzlíky vůbec jako nechápu, já to všechno měním. Až tak? No, protože to je jako taková základní věc, která tě může připravit o velký ryby, no rozhodně, ale ne. jako ve finále operací na 15 vteřin. A třeba voby překováváš jako v nebo jako... Já vůbec nechytám Ten vůbec nechytáš? Já jsem jenom v gumách. Jenom až takhle, jo, jo. až takhle ortodoxně. Ani třeba jako na to tloušky, někdy tu rotnu, nebo na, na jako si nevezmeš? Na pstrouška vůbec, na toho tlouště občas plandavku, rotačku, občas, ale já zase na tlouště chodím málo poslední dobou, jo, uh -huh. je potřeba říct, tam i třeba toho Voblírka, ale jako… Nebo Nabolený třeba, taky gumy? Nabolený, tak na Propa je... třeba, jo, jako jo, ale to jsou všechno jako výpravy, kterých jsou jednotky za rok. Prostě uh -huh, uh -huh, uh -huh. mě na ty gumě baví, má je to strašně univerzální nástraha, plave v jaké hloubce ty chceš, podle toho jako montáž umyslíš, žádná, co no. k tomu přidáš, jasně, jasně. takže se to s ním strašně snadno reguluje, je to, co si budeme povídat, jako levnější. Ono jako no tak. U, u, voblera za 3 až šest stovek, nebo gumu za 20 korun je taky jako finanční rozdíl. To je Ty Wobleri je třeba problém na místa, kam chodím, je házet daleko. Jo. Mm. bys musel vymýšlet nějakou bejkárnu, nějakou zvláštní montáž, která by se asi motala ve finále nebo něco. Takže má to tolik úskalí a druhá věc, co mě jako baví na těch gumách, že tomu musíš dávat život ty, Jo, že jako něco, i ve finále ten hloupý propad, který může být v úvozovkách monotónní, nemusí, tak vlastně furt střídáš mezi dvěma polohama, když to hodně zjednoduším. U toho wobleru nebo rotačky, jak je základ, jako táhnout, pak jako můžeš zrychlit nebo twitchnout, a nebo zpomalit. Teoreticky řekněme i zastavit, jo? Třeba u té rotačky kůř, u woblera, jako jo, jo, Tam je to blbý, ne? Ale není to tak hravý, No jasný, Takže mě to tolik nebaví. Prostě na tu gumu si tu rybu musíš víc zasloužit. A to jo, je <laughs> jo. Pamatuju si, když jsme byli, šli jsme zkoušet sumce, já je taky chytám na gumy večer, i večer, a byli jsme zkusit takový jedno místo, že zkusím jako sumce, já jsem si vzal vlastně jednoho většího oblera, takového zavalitějšího, že to bylo jako dobrý. No nahodil asi pětkrát, říkám, ty vole, mě to nebaví. Asi po deseti minutách jsem urval, říkám, jest, je to za náma, zpátky do gum a čus. Takže když se potřebuješ bavit nějakých oblerů, tak to tam jako... jako... Nebylo to cílený, ale docela se to potkalo šikovně. Hele, ještě, jak na to nezapomenu, napadla mě teď samozřejmě taková kauza, když jsme se tady bavili o Ebru a o sumcích, to vlastně vyvražďování nějakých sumců, se na to díváš. Hele, já se musím přiznat, že jsem to téma úplně nepochopil, protože jsou dva, a ono se dva nevím, hlavní proudy a jeden tvrdí, že se vymastí prostě, já nevím, Ebro, celá Francie, celá Itálie, Což to je jako mě, přeženu. Mě, je blbos, no. A druhá tvrdí, že se to týká jenom pár míst, kde ten sumec výrazně utlačuje původní druhy. Tak, tak. A já jsem si k tomu neset, abych si jako zjistil, který z těch táborů má pravdu takže k tomu nemůžu moc říct. Jasně, funále, no, jasně, jo. jasně. Údajně by se to mělo snad týkat jenom pár nějakých jezer nebo co. No. Ale jako vím, vím asi to samý co to mě jenom no, zajímalo, takže, když takže, jsme tady jako sumce na kouste na Jestli takže, jestli jste si o tom Já jsem bavili, nebo... pár nastraných lidí ohledně toho slyšel i viděl no, osobně, ale no jasně, jasně. říkám, za mě neutrální pohled právě o tom vlastně nic nevím, mm, takže to mm, nemám mm, jak vyhodnotit mm, v hlavě. Hele, uh, to, co lidi jako milou nejvíce, oblížíme blížíme se ke konci YouTube částky, to musíme propálit ještě tady. Pod nějakou rybářskou historku. Rybájí Máš nějakou stavky? jednu, na kterou, kterou prostě když se někdo zeptá, tak první, co ti vyplave na hlavě? Ale mo, mo, moc ne, já vyprávám jako spoustu zážitků, že to jako točím, ale jako, <laughs> jako něco, co se sem asi hodí, tak bych mohl asi jako popsat, jak jsem si vrazil vlastně minulý rok trojháček do ruky, kdy, kdy jsem vlastně na tomhle systémku jsem pouštěl už štiku. I na tomhle systémku? Na tomhle systémku, jo, na tomhle vlastně z těch obratlíků jsem pouštěl štiku a mě se v tu chvíli kleště. A tak jsem to z ní jako chtěl teda jako vyrazit, že to vytáhnu, jenže ta operace trvala už třeba nějakých 20-30 vteřin, řekněme. No a ta štika se jako mrskla a jak nebyla jako největší, tak nebyla moc za co držet i tím skřelovým matem. No a jak se mrskla, tak vlastně ten spodní trojháček z toho systémku mi hodila přes prst a ještě jak mě vlastně lehce řízla skřelama, tak jsem ji pustil. Takže jsem si zarval trojháček do prstů suverénně. A štíka na druhém konci, že jo. Oh, a ve vodě ještě. Který? No jasně, no. no. no ty Tak se jako začala mrzka, tak to jsem jako nějak zvládl jako specifiko. Tě... To, bylo, to bylo, bylo to na břehu, ne? To bylo na vodě. Na vodě, na vodě. ve Švédsku. Ty. Uprostřed lesů. Takže padla takhle do vody. Takže ty tak... si ji specifikoval tím stylem, že si prostě zvednul ne, ne, ruku. Ne, oh. ne, ne, druhou rukou. Fff, vlastně snažil jsem se podle mě držet, jo, držel jsem ten systémek, aby mi vlastně nemohla tahat za ten prst. A teď jako co? Říkám, ty vaší pací kleště nemá co udělám. Naštěstí kousek ode mě David, ten to jako spatřil. Říká, chceš pomoct? Říkám, jo, pojď sem, ale rychle. Prostě v bolestech tohle, no, že že to se jim držel. Teď do toho, jak tě do tebe stříkne ten adrenalin, do toho jako nějaká nebezpečná situace, když si začnou klepat ty ruce. Tohle, to byl teda že? trojhák přes protihrot. Jasně, úplně. Ještě docela jako poctivý. A tak přijel teda David, štiku zvlád pustit, tak už jsem byl teda jenom na systémku ze systémku vlastně sundal trojháček, takže pak už jsem měl jenom trojháček na prstě. Musel jsem dva kilometry s trojháčkem dopádlovat zpátky do tábora. A tam už jako cestou říkám, no dobrý, no tak to bude bolet, prostě to země David vytáhne, bude to za mnou. Že? A teď v těchhle myšlenkách si zezadu, hele, já to asi nedám. Říkám, jak jako nedáš? No musíš sám, mě asi bude blbě. Říkám, ty vole, ne. Říkám, tak dobrý. To bylo někde v půlce. Říkám, tak další kilometr jsem měl psychickou přípravu, na to teda, že to dám sám. Že jsi to vyrval, jo? No, musíš propíchnout. No samozřejmě. Ja. říkám, to je dobrý, jak, tak uvidíme no, něco tohle. Tak jsme sedli do tábora, viď? kořelka, dezinfekce zevnitř zvenku. A teď prostě takový to, no já nemůžu, mě špatně, mě jsou úplně jsou kolena. A říkám, super, takže jdu do toho sám. No tak jsem postupně prostě probojovával se s tím trojhákem ven. Postupně ještě k tomu, jo? že Ale ne, nejsem schopen jako by to udělat. Když, když si mám jako ublížit sám, tak musím pomalu <laughs> a s láskou. <laughs> Majským se <laughs> takže jsem to jako postupně teda vydoloval ven a musím říct, že nejhorší část byl okamžik, kdy jsem se vlastně, kdy už koukal celý hrot a musel jsem prorovat ten protihrot. Byl poměrně vystouplej a tak už se jako dost brání, takže ty si za ten trojhák a tak už se jenom zvedala prostě furt nahoru, že jo? A furt to nešlo, nešlo, nešlo. Ježiš, jaký a... ruky to bylo, prosím. Ale tady jsem to dostal semka do prstu. Uhum, uhum. Takhle těsně vlastně před kloubem a tady u to vylezlo. Takže to jsem dal až na druhý pokus, kdy to jako vyskočilo a co teda musím říct, v okamžiku, kdy vyletěl ten protihrot, tak jsem věděl, že jsem zvítězil, veškerá bolest a veškerý stres opad. Během milisekundy už to byla úplně jako pohoda, David už jenom počítí ten trojhák, já jsem ho vytáhnul, bylo to za náma, už jsme se tomu mohli jenom smát. Vrchol všeho bylo, kdy kamarád se vrátil a říká, no, já jsem málem poblil. <laughs> a tím to skončilo, jo, takže to je takový jako dobrý zážitek, který rád vyprávím. <laughs> Zažil jsem ho taky, možná jsem to tady jo. taky taky vyříkal. Měl jsem rybu na prutě a, a druhý trohák v ruce, byl to takový malý tloušť. Je to bomba. A jo, bomba, bomba. <laughs> Abych teda, jsem tady taky říkal, bych jako se k rybám fakt chovám jako maximálně šetrně, tak v tu chvíli jsem to tlouště zaklek stylem, že prostě, aby se nehnul o milimetr, protože Vůbec to, to, to nejde, to je, jako je Vůbec šílený. Už jsem to taky zažil, v té době už mi nikdy v životě nenapadlo jako zvednout prostě prutem rybu z vody a jako rukou jí ten háček mi dává zase pánem, že to je tak jako... Je to, je to nejbezpečnější cesta. Ono se jako na té rybě dá poznat, když jí jako prochází nějaký pnutí, že se mrskne nebo něco. No, Ale říkám, mě ano. zradili zrovna v tu chvíli ty kleště a už to chtěl jako dořešit. Že? A on, zrovna nebyla jako tak hluboce píchlá a dalo se jako reálně šťouchnout do toho trojháčku a pak bych to z ní vytáhl. No ale teď zkoušíš prostě ze začátku ty kleště, že jo, pak zjistíš teda, že nejdou a pak už začíná být pomalu pozdě. Jak byla velká ta šíka? Malá, 50, 60, nic jako... Měl jsi bojpest, nic dramatického. <laughs> jo. Mám ale... Si občas, vůbec, nebudu, když jsme to... Hele, vezmu, vezmu, ale mám to vyloženě jako zpestření jídelníčku mm. a ještě se chovám tak, že prakticky si vezmu Du, duháka z většiny. No, jasně. To je prostě ryba čistě chovaná na to, aby si ji člověk odnesl Ty taky extrémně, výjimečně kapra. Brával jsem si občas třeba jednoho, dva dáty za rok. Kapra, ale... který ho vemeš, jako předpokládám, vám milám za hubu, jako přivláč se. Uh, kapra ne, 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 ne? třeba na tom feedru. Chodíš, jo? jo no, že, no, že, třeba na tom jaře je, si no. dva vezmu nebo něco Tak ono jako člověk jeho. ale na tu gumu nachytá, že jo? Jo, jde to taky, sezónu, že jo? Něco ale chytáš. to většinou trafíš nějaký velký dementa a hmm. hodí že zpátky do vody jdeš chytat normální ryby, že jo? <laughs> Jasně, no. Ale, ale... Říkám kapr duhák a cendáta už jsem si dlouho nevzal, už jako roky. Fakt? Hmm. Jak to vidíš populací cendáta u nás? Ten pohled je za mě složitý, protože Asi, jsem, kde, myslím vejde. přesně, jak jde, že třeba tady na jihu, bych řekl, že to je v rámci možností jako v pohodě. Všude, kam chodíme, i třeba s tím úvelkem, tak se s ním jako běžně setkáváme. Není to jako, že by to byla vzácná ryba nebo vzácný úkaz. Mm -hmm. Jsou místa, které jsou určitě horší. Máme nějaký kamarády na Moravě. Tam je to zase takový jako strašně specifický, protože nám, tam říká, já tu zkušenost nemám osobní, jo, takže zase jedna paní povídala kategorie že to tam je s ním bídný, ale zároveň máme nějaký kamarády a zákazníky, který reálně tam chytají jako luxusní ryby. Jo, jako obrovský, ale říkají, to jsou místa, které je někde tamhle zapadlý a když vidím, že jde okolo někdo, tak já tam prostě nejdu a čekám na příhodný moment, abych si tam mohl nahodit nebo něco, a že se to extrémně tají. Že jako ryby tam jsou, asi je to s nima horší, jo, ale nedokážu to říct objektivně za sebe, jenom tak nějak, co jsem slyšel. Jasně, jasně. No on taky Lipno, Lip, o Lipně se mluví, že to není úplně... O lipně se taky mluví, tam jsem dlouhý roky nebyl, nicméně, Nebyký, nebyl. zase co tam jezdili lidi, tak říkají, že to je horší, hlavně bych řekl, že jako na velikost, než mm -hmm. by si stěžoval, mm -hmm. že je na kusy, byť minulý rok jsme měli takový jako divoký zprávy, že i to chytání byla jako obrovská bída, že radši chodil třeba na ty struhovky v okolí, ale zase tam byl jako kámoš, který to má zmáknutý a normálně si zachytal jako každý jo. rok, jo, jo. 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 takže Jestli to bylo místa má časem, nebo těch ryb je tam reálně méně. Samozřejmě dělá se něco pro to lipno, aby to bylo lepší, takže očividně se tam něco děje. Jo, jo, vím, ale vím, že by si tam zase nezachytal, tak je to krásná jasně, přehrada, kde jasně. si zachytat dá něco. A mě napadla mě ještě jedna věc. No. Nejskončíme skončíme tady na tom YouTube, o kterou samozřejmě nemůžeme lidi ochutit, A to je naše anketa Největší ryba. Pozor, David je asi tak jako čtvrtej, možná, tak Aha. Teď je otázka, jestli se před dostane. dostaneš. Jako nedám ho, nedám ho. Ale víš, to jistě měl, to, měl, jsem, mě to jo, to asi měl jsem. jako skvělou verbu s příběhem, kterou jsem chtěl přihlásit, bohužel to Španělsko mi to trochu zkazilo, tam mám většího. Ale původně jsem chtěl přihlásit svého počvilýho Tostolobika. Protože byl gigantický. To konecíce, 140 cm, 40 kg. Oh. A to i když vidíš ty lidi, když chytnou nějaký velký, tak standardně mývám jako větší rybu, tak se chtěl ze srandy <laughs> za moc se to s přihlásit, ale mám teď ze Španělska, mám 167 sumce, odhadem nějakých 35 kg, říkal David. To je tvůj za, za tím to největší, je největší ryba. Ale říkám, strašně to souvisí s tím, že já se velkým rybám nevěnuju. Mm -hmm. A ještě do toho nejsem takový ten klikomrt, že bych aspoň jednou za rok nějakou velkou chytil. <laughs> <laughs> Takže Ale jsme na tom stejně. Jo, já, já, bych v tým mít se paní nebyl pomalu. Ne? Ale tak ty tam určitě budeš, určitě jo. tam budeš. Viděl bych to nějaký, mám tam, vyjde jsem tam první 14, viděl bych to někde na, na, tu polovinu. já si to vyskrýnuju, <laughs> až budu <bůj> para dolů. Hele, <laughs> <laughs> on jo, um... Než teda opravdu skončíme na tom jo, jo, jo. YouTube, tak jako stejně jako každému je tobě dám uh, nakonec nějaký prostor, jestli ho chceš jakkoliv využít. Cokoliv by ti napadlo říct, otevřít jakýkoliv téma, anebo samozřejmě nemusíš. Hele, já začnu ještě něčím jiným a pak využiju ten prostor, okay, protože okay. vlastně než jsme začali, já jsem ti říkal, že jsem ti něco přines a myslím si, že by bylo fajn, aby to bylo v YouTubeové části. <laughs> tak jo. Protože, jestli si dobře pamatuju, tak vlastně v prvním díle, kde byl David, tak ti dal placku hovnochyta. Je to tak. Dál. A já jsem ti jak něco přines a navazuje to na to. A je to za, je to takzvaný zlatý hetrik. A je to zlatý hovnochyt. Když dáš tři zera v řadě, tak si ho můžeš udělit. Děkuju. Ale <laughs> to ke mně sedí, to ke mně sedí, je úplně skvělý. Já stejně jako Davidovi, ti předávám placku, kdyby uh, za děkuji. účast, taková symbolika. Tohle děkuji, skvělý, děkuji. tak jako to asi na vestu, to ke mně fakt jde. Uh, teď teda můžeš, jestli ti ještě něco jo, napadá. Tak... Já teda využiju tu část. Uh, já mám v hlavě vždycky takovou jako myšlenku, jak vždycky někdo na něco jako nadává, že to nefunguje a tohle. A já mám takovou myšlenku vlastně, ty máš v organizaci, někdo má funkci hospodáře, který by se měl starat o ten revír. A já si myslím, že vlastně hospodář je každý z nás, kdo chodí k té vodě. A ta voda vypadá přesně tak, jaký my jsme rybáři, lomeno teda hospodáři je tam bordel, když jako budeme se bavit, ne jako po koupáčích, ale ten bordel je tam ten, který jsme donesli my rybáři. Ta rybí populace vypadá tak, jak my ji úspěšně decimujeme a nebo naopak ji třeba hájíme a pomáháme jí, aby se rozvíjela. Takže bych chtěl tady ten prostor využít, aby se každý nad sebou zamyslel u té vody. A není to o tom, že si musí vzít nula ryb a chytat bez protihroty, ale mít jako mm. k té vodě úctu, a za všechno můžeme, my, jak to u té vody vypadá, s touhle myšlenkou bych na, klidně tuto část ukončil. naprosto souhlasím, <laughs> řek si to krásně. Já ti moc děkuji, že jsi tady byl. Bylo to skvělé povídání, my budeme ještě pokračovat na Patreonu, loučíme se s YouTubem. Uh, Oni, oh, chtěl jsem říct. Oni, no, no, oh, <laughs> oh, Díky, díky moc. za pozvání a čau. čau, čau. Vystoupí z auta, vypne se ten motor, boukneš dveřma. To je poslední hru, který jsi slyšel třeba ten Po pár hodů, pak jsem hodil do toho výkusu. A ne o to kleplot. Hele, já vzory nemám v životě. Nemáš. Nemám. To je věc, která jakoby neexistuje. Ten ochutnal to, že peníze se dají vydělat i tím, že tě to baví jít do té práce. Jako zima asi prochladlej, tak si neuvědomíš, jak moc. V okamžiku, kdy se otočíš a rozhýbeš se, tak zjistíš, že už jdeš a je skoro pozdě. Moc. Takže už jsem jako, kde si chytal vokouny jako čtyřicítka byl malej. Nekece. A doslova nahod. Je rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.